Tak já otestuju hlas, jestli jsem slyšet odzadu. Děkuju, že tu můžu být. Já jsem se narodil v Československu a mám Slovenska ve svém životě významně méně, než bych si přál, tak za každý pozvání na Slovensku děkuju. I když jsme zatraceni na západě tady, že by mi bylo příjemnější jet až dál, strávit tady víc času. Já jsem se tady s každým seznámil, tak víte, jak se jmenuju. Jestli vám to nebude nepříjemné, tak mi klidně tykejte, nebo mi můžete vykat, jak budete chtít. Tomáš je moje jméno. A trošku jsem znejistil, jak jsme sem přicházeli, jak jsem poslouchal Danku. Danka mě vyzvedla s kamarádkou na nádraží, tak mi popisovala, jak tady žijete, pak mě tady každému představila. Tak já mám pocit, že vám budu teoreticky vyprávět o tom, co vy tady žijete každý den, uvidíte. Možná se rozhodneme v průběhu, že to zastavíme a budeme zpovídat. Možná mě můžete vyprávět, jak tady vy žijete. Jsem rád, že tady máme věkový rozpětí celkem. Že jsou tu i ti nejmladší, i ti relativně starší. Nazval jsem to Dobrý život na zemi. A mělo by to být o takovém tom životě, který právě tyhle ty okrajovější věkové skupiny vlastně nejlépe chápou, dalo by se říct. A mám pocit, že ho začínáme chápat někdy od krize středního věku. Od zhruba 35 let nám začíná docházet, že bychom chtěli víc žít a míň na život vydělávat. Nevím, jestli jste si všimli, že my, co jsme v té produktivní části života, že z pravidla většinu času na život vyděláváme od pondělí do pátku někde od jeden, každý ráno, aby jsme se večer vrátili s jazykem na vestě a vydělávali na život, který pak se nám vlastně smrsk na víkend. Kdybych mluvil o něčem, co vám vůbec nedává smysl, u nás to takhle, já nevím, jak je to tady ve Střeženicích, ale u nás se žije většinu času o víkendu, pak se vyhledávají takový ty volný dny v kalendáři a když to dobře vyjde, tak je radost. Jakože Cyril Metoděj, Velikonoce, Vánoce dobře vyjdou, takže tam je třeba volný pondělí, úterý, tak máme jako slavíme, že se nám to jako natáhlo. A pak máme nějaký 4-5 týdnů dovolené, tak to je jako život. Zbytek času se vydělává, jezdí se dělat něco, k čemu nemáme vztah, výměnou za peníze a vidinu povýšení. A mě tohleto leta ruší, proto jsem se rozhodl asi před 15-20 lety, že to začnu studovat a budu se snažit zjistit, jestli je možný žít tenhle ten obyčejný život v konzumní společnosti. Tak o tom jsem s váma dneska chtěl mluvit. Mám to vlastně tady ve 4 takových bodech. Tady v tom prvním bych vám chtěl jenom teoreticky s váma vyladit nějaký termíny. Dobrý život totiž v naší tradici definoval Aristoteles. Ty věci jsou velmi dobře popsané, tak já bych je jenom krátce zmínil. Pak bych se chtěl bavit o tom, jak žít tam, kde bydlíte. Což si myslím, že budu mluvit o tom, to, co vy tady žijete. Zase tam, odkud jsem já, tak tam většina lidí, kde má adresu, tak tam jezdí přespávat. Tak já se chci bavit o tom, jak tohleto takzvaně hacknout, někdy používám slovo, a žít víc tam, kde člověk má tu adresu. V části práce bych se chtěl bavit o tom, jak si práci vytvořit, tak aby člověka těšila a zároveň ho uživila, protože pouze 13% zaměstnanců, a to není jenom československá věc, tohleto platí globálně, jenom 13% zaměstnanců jejich práce těší. To obrovské množství jezdí do nějakého zaměstnání, kde dělají něco, jak už jsem říkal, k čemu nemají vztah, výměnou za nějakou odměnu. A asi jste si všimli, že když je něco časté, tak to lidská mysl vyhodnotí jako normální, když je co normální, stává se to neviditelným. Když všichni sedějí, my si toho nevšimneme, je normální sedět, když všichni jdou rychle, tak zrychlíme. Všimli jste si, chodíte do nákupního centra? V nákupním centru je to dobře pozorovatelné, že z pravidla jdeme stejným směrem jako ostatní, zhruba stejnou rychlostí, přibližně stejné vzdálenosti. A ty věci jsou vlastně jako tak a pak chci velmi krátce zmínit, jenom asi všichni víte, že se nám tady mění klima, tak chci jenom malinko se vyladit na tom, co se vlastně děje a co bychom s tím měli dělat, protože pokud se naplní ty nejčernější scénáře, které teďka slyšíme, tak tohle vlastně bude jenom pustá teorie a bude to dost složitý pro tuto věkovou kategorii, co tady slyšíme. Tak a pak by bylo fajn, já nevím, kolik na to mám vůbec času.
Já byl s touhletou přednáškou minulý týden, nevím, jestli víte Litomyšl, co to je takové město u nás, pak jsem byl v Lačkrouně, to je mírodní město, a v té Lačkrouně jsem teda pak pospíchal, s rodičema jsme odjeli pryč, ale v Litomyšli my jsme pak debatovali do 11:30. Tak já tady někde spím, že jo, takže já nikam nespěchám, tak kdybyste pak někdo chtěli, tak můžeme prostě... V Litomyšli jsme skončili v galerii a tam jsme prostě pili nějaký víno a probírali dobrý život, takže... Ale pojďme si říct nějaký časový rámec. V Litomyšli mi to trvalo to povídání 90 minut, což jako je dost, tak nevím, jak se kdo cítíte. A pak debata. Tak zkusíme něco takového, já se pokusím. Jak to bude. Tak, přál bych si, aby to bylo co možná nejužitečnější, když uvidíme, jak tyhle ty věci budou užiteční pro vás. A aby to bylo i příjemné, aby nás to bavilo. A aby to tak mohlo být, tak já bych potřeboval tady na úvod, ještě kromě toho, co jsem řekl, tak se vyletět na pár technických věcech. A pak vám ještě možná zkusím teda říct, co jsem zač, protože já jsem blíženec a blíženci, jestli tady někdo je blíženec, tak víte, že my to máme pestrý. My toho děláme hodně. Tak pár takových technických bodů. Našli jste na židličce, kde jste papír? Buďte tak laskaví, vemte si ho. Dám to nevadí, když tady děláme feedback trošku? Kdo nemá papír? Jo, dvě strany jsou tady. Máte všichni, nebo kdo nemá? Tady se nikdo neměl, tak máte ho? Taková hra na rozevřátí, kterou se budu snažit něco říct. Tak víceméně mám pocit, že to všichni máte. Buďte tak laskaví, dělejte to, co budu dělat já. Zkuste jet po mně. A já pojedu relativně rychle, protože život je rychlý, tak prostě jedem. Píďte papír, zohněte ho na polovinu. Až to budete mít zohlé, tak utakněte pravý horní roh. Danka říkal, že tady můžeme udělat bordel, tak to hodíme na zem, pak se to nějak uklidí, nebo to uklidíme. A znovu to zohněte. Předtím jsme trhali pravý horní, tak teďka levý horní. Znovu to zohněte. A upevněte pravý dolní roh. A zohněte to nakonec. A upevněte levý dolní, což už může být pro někoho těžký, tak uvidíte, jak to bude. Můžete pomoct zubama třeba. A až to budete mít, roztáhněte to a podívejte se, jestli má v místnosti někdo stejný díry jako vy. Najděte si někoho se stejnýma dírama. Máte v někoho? Zkuste to zvednout vejš, jak se vidíme. No, našli jste si někoho, kdo má stejný díry? Ne. Ale myslím si... S dovolením pojďme dál. To je taková hezká hra, když byste si náhodou s někým nerozuměli, což se občas stává v těch lepších rodinách, tak tohletou hrou si můžete připomenout, jak ono to vlastně s náma je, a to, že máme každý svý díry. Každý, ať tak či ona, prostě na základě svých zkušeností, výchovy, na základě toho, co jsme četli, kde jsme cestovali, co jsme kde zažili, tak prostě ten svět nějak vidíme. A já jsem vás o to požádal proto, že cokoliv budu dneska vyprávět, tak jsou jenom moje díry. A proto vás chci požádat, aby... A pak i kdybychom diskutovali možná, tak jsme si spíš pokusit si rozumět, než mít spolu souhlasit. Já jsem si totiž všiml, že zase možná to je na Slovensku jinak, když tak mě opravte, ale že spolu až příliš často máme potřebu buď souhlasit, nebo nesouhlasit. Bez toho, že bychom si porozuměli.
A mně to přijde hloupý, protože pokud nerozumím, tak s čím můžu souhlasit, že jo? Tak jenom prosím, pokusme se si porozumět a nemusíme spolu souhlasit. To je taková prosba na úvod. Tak. Pak nevím, ještě většinou mám takovou, nevím, jaký tady máte zvyklosti, když by někdo potřeboval na tohle, tu všichni asi jste odsud, tak víte, kde to je, kdo nejste, tak je to tady takhle jako doprava po té pravé straně. A když byste někdo potřebovali odejít dřív, tady děti, je úplně jako jasný, že to asi všichni nevydržíte, tak normálně nám zamávejte a vyražte, jak budete potřebovat, ať se tady každý cítí dobře. A nějak se prostě pokusme, ať nás to baví. Já jsem zjistil, jak máme každý svý handicapy, tak já jsem zjistil, že mě tohle baví, tahle práce, když to lidi baví. A že mě to moc nebaví, když to lidi nebaví. Tak mi v tom, když tak pomožte, když by vám to přišlo, že to není úplně jako fajn, tak to nějak pod někdo oživte. A tak. Takže. A čemu se teda věnuju? Jak jsem říkal, mám toho hodně, ale mý takový úhlavní téma je práce. Já se snažím přispět tady v tom našem československém prostoru, už asi 15 let se tomu věnuju, aby se práce znovu stala zdrojem smyslu pro člověka, který vykonává, a zdrojem užitku pro člověka, který mu slouží. Já bych si přál, aby práce znovu začala sloužit. Spousta práce neslouží, spousta práce je takzvaně, teď se nezlobte, je to termín, na hovno. V originále bullshit jobs. Spousta práce je toho ranku, že kdyby se zrušila, tak se toho nikdo nevšimne. Myslím, že si všimli, nebo se dokonce lidi zaradují, že už není. Práce. Pokud si vedete práci, nevyhnutelně se dostanete ke spolu práci. To znamená k tomu, jak fungují lidi v organizacích, ve firmách. Takže já už se leta, přesto jsme se vlastně poznali tady s Robem, s Kubou, věnuju tomu, jak to v organizacích, nejenom ve firmách, ale obecně v organizacích, nastavit tak, aby tam lidi mohli být lidma. Taky nevím, jak to máte tady, já jsem zvyklý na to, že u nás, když se přijde do firmy, tak člověk musí zapomenout na to, kdo je, jak to v sobě má, a musí se stát lidským zdrojem. Nesmí se moc usmívat například, protože když se moc usmívá, tak má málo naloženo. Tak nevím, jestli to tady máte stejně. To kořeny to má samozřejmě v dětství, že jo, protože nejdřív úkoly, pak si můžeš jít hrát, nejdřív se prostě musí dělat práce, pak budou nějaký teprve možná koláče, prostě tu činnost nám oddělili od zábavy a z činnosti se nám stalo takovýto škaredý, co se musí. Tak já to považuji za omyl, který musíme opravit, pokud se máme opravit. Tak. A vlastně jak šel čas, tak mi došlo, že všechny tyhle mý subtémata, že to jsou vlastně jako podružní témata tomu, čemu vlastně jsem začal říkat dobrý život, tak jak to pojmenoval Aristoteles, už jsem zmiňoval. A to je to, v čem ležím posledních 6 let, dělám teďka na knize, která už mě tak jako vysiluje, že už nemůžu. Proto jsem vždycky rád za každou besedu, protože jestli někdo rádi píšete, tak víte, jak asociální činnost to je, že prostě už byste chtěli za lidma. A tam se snažím přijít na to, jestli je dobrý život, tenhle ten život, který mám z vás dojem, že vy ho tady žijete, to znamená takovej ten v místě ukotvený, jakože se známe, spolupracujeme, ne za vším odjíždíme pryč, prostě, že se ty věci dějou tady, ve vašem domově, tak jestli je tohle v konzumní společnosti možný. Na to se snažím přijít. A mám pocit, že jsem na to přišel, teď se to snažím už dopsat, aby jsme to mohli vydat a mohlo to jít ven. Tak, narodil jsem se v roce, abyste, spousta těch věcí je poplatných mý fázi života. Já jsem se narodil v roce 71, v květnu teda. Žiju na jihu Prahy, jestli někdo znáte Prahu, tak katastrálně, jmenuje se to Komořany, patří to pod Modřany. A žijeme na jednom z takových těch nových panelákových sídlišť satelitních, takových těch, v Bratislavě jsem jich viděl hromadu, možná jsou v Půchově, nevím, jestli je tady taky máte. Takový ty drahý byty, které jsou postavené, ty domy, tak, aby se lidi nemuseli potkat. Máme tam obrovskou garáž společnou, vejdete do výtahu, zajdete do bytu a vlastně jak je rok dlouhý, nemusíte potkat souseda, pokud nechcete. Nemáme žádný veřejný prostor, dal by se říct. Společný máme tu garáž a místnost na odpadky. Nemáme tam žádný dětský hřiště, žádnou kavárnu, nic takového.
A jsme v těch starých Komořanech, kde máme teďka pekařství a postavili nám tam nově vilu. Jinak za vším musíme odjet do Modřan, což je 3 kiláky třeba. Něco jako tady asi, jako představte si Komořany jako vaši vesničku bez toho života, který by tady máte. No. Mám 2 dcery, jedný táhne na 10, druhý na 14, Valérie Valentína, a v domácnosti s náma žije Fenka Haluška, která je tady odroba. Slovenka teda. Když by vás zajímalo, co mě živí, protože tohle je taková jako pro mě hezká věc, která je tak jako spíš hezká, tak mě živí nakladatelství. Já jsem vzal vlastně 2 knížky. A protože jsem už na poslední přednášce, tak jestli si je chcete nechat jako tady dár, tak pošlu, když tak tohle je moje 2. kniha a tohle to je naše poslední kniha, jenom abyste viděli. Je to takový malý nakladatelství, ale naší vizí je stát se nejekologičtějším nakladatelstvím v Evropě. Takže my tiskneme už výhradně na recyklovaný papír, jak se to jmenuje, organickýma barvy se dají volíznout, není tam nic toxického, šijeme místo lepíme, tohle není rozbitý, tohle záměrně se snažíme vymyslet tu vazbu tak, aby jsme nemuseli lepit. Tady na této knize je plast, ještě nevím, kdo rozumí tiskařské technologii, tak tohle je obalený plastem. Tak tohle je už bez plastu, je tam minimum barev, protože každá barva je prostě další toxické látky, další CO2. Optimalizovali jsme velikost, aby bylo méně odpadu a spousta dalších věcí, které jsou popsané tady. Tak jenom se, když tak mrkněte, jak ty naše knihy vypadaly, a pak si je tady můžete nechat, já už je nemusím víc na zpátek. A tohle je 2016, takhle vypadalo 2016, od té doby to děláme tímhle způsobem. A pak ještě dost času věnuju projektu Slušná firma CZ, což je projekt, který se v Česko-Slovensku, já teda to používám takhle postaru, nevadí to nikomu, jak jsem v tom vyrostl. Tak se snažíme v tomto našem prostoru vyhledávat firmy a obecně organizace, které existují proto, aby vyřešili nějaký společenský problém, který existují proto, aby prospěli, pro který jsou peníze vlastně nástroj. A tyhle ty firmy se snažíme propojovat a podporovat a přispět tím ke změně toho, jak se u nás podniká, aby to nebylo jenom o těch prachách, protože to je prostě, však víte, jaký to je, ne? Jedeme v tom všichni. Tak, a ještě 4 takové malé body k tomu, myslím, taková podivná rodinka, aspoň v tom našem kontextu, my nechodíme do supermarketu. Vybudovali jsme si takový alternativní potravinový systém, veškeré jídlo získáváme jinak než v tom supermarketu. I když v té bile, co nám postavili před tím rokem, já už jsem asi 6x byl pro nějaký prášek do pečiva, pro pivo třeba, když něco jako... Ale jinak to získáváme jinak. Nemáme auto, nevlastníme automobil. Naše děti, víte, co je Montessori? Všichni víte? Naše děti chodí, Montessori je jedna z alternativ vzdělávání. Maria Montessori byla Italka, která to založila někde si před 100 lety. A naše děti chodí do státní Montessori školy, což nevím o ničem takovým na Slovensku, ale v Čechách jsou 3, myslím, a pouze 2 dvoustupňové. Takže je takový relativně unikátní projekt. Většina Montessori, který já znám, jsou soukromí a tedy drahý, nedostupní. Tady my platíme malinký poplatek, doplácíme na asistentku a odpolední školu. Tak a jsme v tom, manželka se jmenuje Petra, s Petrou vlastně těch, kolik tam jsme teď, 8. rok, vlastně je to druh vzdělávání, který vyžaduje to, aby se rodiče zapojili, takže my jsme tam hodně zapojení. Kdybyste si o té škole chtěli něco přečíst, já píšu blog, 8 let třeba o tom, blog Montessori, já vám to však pošlu, kdyby to někoho zajímalo. Já teda těch blogů píšu hodně, jako by mi ty knížky nestačily. No a pak se snažíme vlastně, to se vztahuje k tomu tématu, nějak vlastně nabourávat to bydlení a dělat z něj život v těch našich Komořanech. Vlastně se snažíme o to, co vlastně cítím z vás. Takže dobrý život na zemi, nějaký řekněme 2 hoďky, pojďme, ať je to užitečný, příjemný a jestli je, zajímá vás to vůbec? Je to, jak Danka moc jako nevěděla, co to bude, tak vlastně nevíte, na co jste přišli. Je to, myslíte, že to bude někoho bavit? Co? Kdyby neřeknete, tak jo. A vy klidně vyskákejte do řeči, jak budete potřebovat.
já se bouknu občas tam na hodiny, jo, protože já... Víte, když člověk dělá něco, co ho těší, tak zapomene úplně na čas, znáte to, ten stav. Flow tomu říkají psychologové, tak to já dost často mám teda. 37. Tak jo. Když budu psát, je tady na to vidět? Ano. Dobře. Tak. Dobrý život. Já zkusím rozpovídat to téma, jo, fix je tady. Zkuste mi říct nějaký 3, 4, 5 vašich životních cílů. Něco o co vám jde. Jdeme jako na to rozpovídání. Jak mají lidi často postavit dům, vychovat dítě, zaběhnout maraton, zhubnout, zlousnout. Máte něco takového? Možná to nemusíme ani psát. Dožít se naučat. Rozjet zahrádku. Koupit si auto, prodat auto. Máte to, tyhle věci? A jak máte? Nemáte nic? Ne, jenom očekávaně. A vy co máte? Tak proč to máte? Proč vlastně usilujeme o věci v životě? Já si myslím, že se budeme mít lepší, šťastnější. Že se budeme mít líp, že budeme šťastnější. Spokojenější. O co teda v životě jde, jinými slovy? Když byste se ptali poctivě, proč my vlastně děláme to, co děláme, proč chodíme do práce, proč vychováváme děti, proč chodíme pěšky, proč jezdíme autem, proč jsme přišli dneska sem? Protože si myslíme, že nás to potěší, že budeme šťastnější, že nám to přinese radost a že nám to zmírní ztrát. My chceme víc plus a méně mínus, že jo? Chceme být víc v pohodě. Otázka je ale, jak na to? Že jo? To je všem jasný, že chceme být šťastnější, ale těch cest, obzvlášť v konzumní společnosti, je to teda velký maglej, jsem zjistil. Kamarád asi 2-3 týdny na svátek mi říkal, že si pořídil, Kuba možná bude mít zkušenost, protože ty jsi z oboru, možná robot taky. Adblock, myslím, se to jmenuje. Software, který blokuje reklamy na internetu. A říkal mi, měl otevřených pár oken, že za 20 minut mu to bloklo 328 reklam. Za 20 minut 328. Dokážete si uvědomit to strašné množství reklam, který my každý den koupíme. A to není jenom na internetu. Tady možná na venkově, dalo by se říct, to není tak hrozný, jako když jste v Půchově nebo když jste u nás v Praze. V průměrném americkém městě, což je meka konzumu, údajně průměrný obyvatel je terčem 5 až 10 000 reklamních sdělení denně. 5 až 10 000. Průměrný obyvatel Prahy, řekněme, možná schytá 3 až 6 000 reklamních sdělení. Víte, co je obsahem většiny reklamy? Ten klam. Reklama, opakovaný klam, jasně, ale vlastně většina, když teď já jsem byl u rodičů, rodiče mají televizi a teď často to nechají běžet. Tak to je vlastně, většina je o tom, že jste malý, nevýznamný, nic, pokud si nekoupíte něco. A že by ten život měl být pohodlný, co možná nejvíc zážitků, a že byste měli hlavně hledět na sebe. Vyprhnout se na ostatní a sami na sebe. Tak pak je to dost těžký zjistit, jak ono to vlastně je, protože tohle asi všichni cítíte a víte, že to je scestí, opakovaný klam. Já jsem teda pracoval 8 let v korporátním marketingu, takže 8 let jsem klamal. Klamal je slovenský lhal, že? No, já jsem lhal ve svátek. Do smrti se budu kát. Mám tu 2 citáty, které říkají, o co jde. První je od Slámy v botách. Tu asi nebudete znát. Jo, já teda zkoumám, kdo ji zná. Sláma v botách je taková blondýnka sympatická ve středním věku, která psala v Praze pro Kosmopolitan. Původem ze Slaného. Slané je takové město taky na severozápad, myslím, od Prahy. Vrátila se do Slaného a tam se snaží teď roztleskávat dobrý život. A Sláma v botách říká, že nejdůležitější v životě je láska a špína za nechty. Když se nad tím zamyslíte, koukáte. To má být teda mimochodem podtitul knihy, kterou ji teďka budeme vydávat. Tak já to takhle testuju na vás. Tak to musím říct, že na Slovensku teda zatím... A Sigmund Freud bude asi známější než Sláma v botách. Tak toho, když se ptali na recept na štěstí, tak ten říkával Leben und Arbeiten. Blízké vztahy a smysluplná práce. Pokud máte tyhle dvě oblasti svého života v pořádku, tak byste měli být víceméně v pohodě. Proto, mimochodem, já tady mám tyhle dvě odrážky dneska. Proto blízké vztahy, proto smysluplná práce.
Aristoteles definoval dobrý život jako, a teď možná budu říkat nebo psát věci, které jsou jasné, tak když tak řekněte. Eudaimonia. Znáte ten termín? Já to napíšu. Kdyby vás cokoliv pak zaujalo, tak dohledejte na internetu, nebo já jsem si tady zmačknul kameru a když se nám to povede, tak to pak pověsím na internet a pošlu Dance. Eudaimonia je to, čemu my dneska říkáme štěstí. Akorát, že štěstí pro nás dneska je maximalizace radovánek, k čemuž já se dostanu brzo. U Aristotela bylo štěstí spíš, než si život užít, tak život využít. Využít svých přirozených darů. To znamená, eudaimonia je život, který je v souladu s tím, jak to máte vevnitř nastavený. To znamená, že vám je dobře v břiše, že vás nebolí břicho, že nejste někde zvohlí, že žijete to, co žít máte, že je to život váš, který je užitečný druhým lidem. A nevím, jestli jste si všimli, že člověk jako společenský tvor, že když je něco užitečný, tak je to pro něj zpravidla smyslu plný, nebo smyslu plné. Nevadí vám, že mluvím tak nespisovně, tady starší generace, tak mám respekt, ale občas řeknu i z prostý slova, tak se na mě nezlobte, člověk si nemůže pomoct. Takže eudaimonia, jak rozumět, vedle toho byl ještě termín další, který používal, arete. Ten by se dal popsat, když bych dal použít nějaký dnešní slovo, jako potenciál. S tím, že každý z nás, všimli jste si, vy, co máte víc než jedno dítě, tak vidíte, jak každý dítě je jiný. Všimli jste si, každý z nás máme nějaké naddání, nějaký vlohy, něco v nás bylo vloženo, nějaký dary, nějaký silný stránky, nějaký prostě potenciál. A čím víc my ho dokážeme využít, tak tím víc pociťujeme tu eudaimoniu, tím víc pociťujeme tu plnost, ten klid, ten soulad. A naopak, čím míň vlastně žijeme svůj život, tím víc cítíme prázdno, úzkost a depresi. A tohle je důležitý, asi důležitý moment pro člověka v konzumní společnosti, ke kterému se ještě dostanu, poněvadž čím víc vy se věnujete činnostem, který děláte jenom za peníze, nebo protože je tam nějaký vnější důvod, tím víc pociťujete to prázdno a tím víc koukáte ven na to, abyste se zaplnili. To znamená, nakupujete, snažíte se to daleko dotáhnout, snažíte se blýsknout před ostatníma, snažíte se být někdo. Říkáte to taky? Snažit se být někým, dotáhnout to někam, nebejt nikdo. My jsme totiž uvěřili, že lidi se dělají na nikdo a nikdo. A místo toho, abychom byli, tak se snažíme být někým. A tady je jeden z důležitých kořenů. Jestli mi je rozumět, tak třeba klidně teda mám odezvu, ať vím. Tak, zůstaneme ještě chviličku v tom antickém Řecku. A mě, jako rodiče dvou dětí, mě zaujalo, když jsem se snažil dopídit toho, jak to tam fungovalo. Jak my máme dneska, když hledáme alternativy pro své děti, tak máme nějaké to státní školství, pak máme to Montessori, pak je waldorfské školství, lesní školy, domácí vzdělávání, je to relativně hodně. Tak v antickém Řecku byl podobně nespočet filozofických škol. Rodiče tenkrát mohli poslat, tenkrát nemohli holky, tak jenom své chlapce učit se životu. A mohli si vybrat. Proto naše dnešní téma jsou nejrelevantnější škola hedonská a stoická. Jsou to známý termíny pro vás? Pro někoho jo, pro někoho ne. Já to napíšu možná sem. Hedonismus je takový třeba známý termín, ne? Když se řekne. To... Víte, co je hedonismus? Požitkářství. Škola hedonská, ta totiž hlásá to, co hlásá dnešní konzumní společnost. To znamená, že smysl života je v maximalizaci radovánek. Já používám slovo radovánka. To je synonymum potěšení. Jak se to říká slovensky, je to stejný? Nebo? Potěšení. Čím víc, tím líp. Žádná míra. Prostě běž a uži si to naplno. Dovča, kapčo, nová kabelka, nový auto, nový iPhone. Máš rok iPhone, vyhodil kamery. Jeď, fič, jeď. Hedonismus. Stoicismus. Druhá škola, stoická. To, víte co hlásali stoici? Aristoteles byl ze stoické školy, stoicismus. A ještě se napíšu dvě důležitý slova, teda už jsem říkal ty radovánky.
radovánky, to byl hedonismus, a ve stoicismu se hovoří o radosti. Stoici říkají, že smysl života je v kultivaci dlouhodobé radosti. To znamená, že ne čím víc, tím líp radovánek, ale kultivace dlouhodobé radosti, která plyne z blízkých vztahů, to znamená, že máte kolem sebe svoji smečku, máte to v pohodě, jakýkoliv konflikt si umíte vyříkat. Za A. Za B. Ze smysluplné práce, to znamená, že co děláte, tak vás je to smysluplné, naplňuje vás to, je to užitečné. A ze souladu se sebou samým. To je stoicismus. A to je dobrý život, tak jak ho definoval Aristoteles, to je dobrý život, jak se na něj dívám já. To znamená správná míra radovánek, ne čím víc, tím líp, a zaměřit se na radost. Líbenou arbeiten jako jednoduchý recept, který mi může zodpovědět to, jak do života dostat více radosti. Je mi rozumět radost radovánky, o co jde. A poslední dvě věci tady v tom teorii úvodní. Ještě, když jste četli Ericha Fromma třeba, tak víte, že existují dva způsoby, jak žít. Dva módy, dva režimy. Buď můžete mít, anebo jste mít nebo být. Přirozený režim je být, my prostě jsme, já už jsem o tom mluvil, když jsme byli maličký, tak jsme byli, on ještě je, že jo. Ale narodil se do naší kultury a velmi pravděpodobně, nechci strašit, ale může se stát, jako i nám se stalo, že uvěří, že je nikdo a bude se snažit stát někým. Nepřál bych mu to, ale ten systém prostě. A pak je to otázka, jak moc a pro nás ostatní, kdo už jsme byli indoktrinováni touto výchovou, tak otázka zní, co a jak moc my potřebujeme mít, abychom mohli být. Abychom mohli být, ne někým. Abychom si nemysleli, že jsme nikdo. Co teda vlastně potřebujeme? Kolik na to potřebujeme peněz? A kolik života jsme ochotni věnovat vydělávání na ty věci? Co potřebujeme vlastnit? To jsou, myslím, všechno relevantní otázky pro ten dnešní, pro tu dnešní dobu, kdy hovoří se často o krysím závodě, kdy my jsme chyceni v tom krysím závodě toho vydělávání neustálého. Takže to je takový vlastně úvodní vyjasnění, nevím, jestli bylo rozumět. Láska a špína za nechty, možná už je teďka líp rozumět tý slávně, co tím myslela. Láskou umění ty blízké vztahy a špínou za nechty myslí tu práci. Hedonismus a stoicismus si myslím, že jsou jako velmi zajímavé oblasti inspirace, co se týče pochopení toho, vlastně, o čem ten život je. Radovánky musí mít správnou míru, protože radovánka, když byste se na to podívali chemicky, biochemicky, tak to je dopaminový nášlech. To je vlastně, když si dáte kavčo, něco si koupíte, skočíte padákem, projedete se na motorce, tak prostě to je jako rychlý. Rychle nahoru a rychle dolů. Problém s radovánkama v kontextu rozvitých vztahů, což vás se asi tolik netýká, ale většinový západní člověk je osamělý. Já vám za chvilku budu chtít říct, nebo už vám to řeknu teď, ve Velké Británii například otevřeli ministerstvo osamělosti. Normálně tak, jako mají ministerstvo průmyslu a zahraničních věcí, tak existuje loneliness ministry, když tak zagooglujte. Protože 9-10 milionů Britů tvrdí, že se cítí vlastně, já nevím, jaký byl přesně ten přívlastek, ale osamělý. Jo, jsem se úplně ztratil teďka. Tak problém s těma radovánkama je v tom, že aby člověk neumít na tom dopaminu a nestal se na tom závislý, protože to je stejná látka, která se vyplavuje při závislostech, tak potřebuje mít ty zdravý vztahy, který ho držejí vlastně dole, který mu dodávají oxytocin, serotonin a další chemii, tak aby neměl potřebu jít si dát další kafe, další kořalku, další cígo, další Facebook, další nakupování a další všechny ty blbosti. Ale protože jsme osamělí, protože nemáme ty vztahy tak, jak je měli naši rodiče, teď mluvím o té většinové společnosti, takže vy, kdo to máte v pořádku, se zaradujte, tak proto je tolik lidí závislých. A závislost se definuje jako cokoliv, co vás krátkodobě nakopne, ale dlouhodobě ublíží buď vaší pohodě, vašemu zdraví, vašim vztahům nebo vašemu okolí. Takže to může být, není to zdaleka jenom chlast, cigarety, drogy, kasino, je to vlastně
Může to být mobil, může to být Facebook, může to být pomlouvání, může to být peníze, moc, cokoliv, co mě nakupává. Ale vlastně dlouhodobě já zjistím, že jsem sám třeba, nebo že jsem vlastně onemocněl z toho, že jsem vyhořel. Tak, tolik k tomu úvodu a pojďme na ty vztahy. Jestli baví to někoho? Jenom taková jako, roba to baví? Jo. Dagda to už odešla. Tak, vztahy. A teď to je ta část, kde si myslím, že možná to bude až příliš teorie pro vás, tak když tak nějak jako se kousmějte. Ale chci říct, že jedním vlastně z důležitých opěrných bodů naší konzumní společnosti je individualismus. Máte hedonismus a individualismus. Každý sám na sebe, neměli bychom druhým do života kecat, že jo? Každý by si měl ohlídat svý štěstí. Tak tomuto tomu navzdory, tomuto tomu mýtu, my jsme byli a vždycky budeme stádní živočich. Vždycky pro nás bude důležitá smečka a spolupráce. Nevím, jestli jste se někdy zamýšleli nad tím, jak se tenhle ten relativně bezvýznamný druh jako homo sapiens, my jsme, nevím, jestli jste někdy třeba byli v Africe nebo v zoologický vedle lva nosorožce, nebo jste někde zahlídli v moři žraloka, tak vidíte, že my jsme vlastně jako nic v porovnání s těma jako zvířatama. A otázka teda je, jak je možný, že jsme z toho prostředka se vyšvihli až na samý vrchol potravinové pyramidy. Valnou většinu svých přirozených nepřátel jsme pozabíjeli, zbytek zavřeli do zoologických a do národních parků. A dneska, když jdete do lesa, tak na Slovensku možná máte vlky a medvědy. Nám už tam teďka taky jako ze Slovenska přišli a z Německa malinko, ale jinak vlastně nás ohrožuje jenom klíště. Všichni jsou pozavíraní. Jak je tohle možný, že šéfujeme planetě? Jak to, že nešéfujou planetě šimpanzi, orangutani, gorily, nosorožci? Jak to? No, je to díky tomu, že žádný jiný druh neumí v takových měřících spolupracovat. To znamená, že spolupráce je to na vztazích a na důvěře. Abyste mohli spolupracovat, musíte věřit těm lidem. A v tomhle my jsme prostě dobrý. Jenomže vidíte, jaká je ta realita dneska. A teď zase, když mluvím o té realitě, když třeba říkám, že lidi jezdí domů přespávat, vidíte tohle kolem sebe nebo ne? Tady odkud jste? Je to i vaše realita? Že prostě přes den, od 6 let už, u nás taky děcka prostě odjedou do těch modřan, pak jsou v nějaký družině na kroužcích, přijedou, teď už je třeba o 4:30, bude brzo tma, takže oni přijedou pod mě domů. Teď v tradiční škole máte domácí úkoly, tak oni ještě makají na úkolech a vlastně pak se vyspějí a zase fičejí. A v pátek, když se sjede rodina, tak se zpravidla jede na výlet, protože mají takový ten pocit, že jim ten život utek, takže se ho snaží dohnat. Tak jedou na výlet, takže tam vlastně taky nejsou. Takže vlastně nemáte možnost navázat vztahy, takže přespáváte. Auto se stalo okolo mě, i teďka v těch malých městech, co jsem byl. Lunchcrow 10 000, Litomyšl slabých 10 000, tam vlastně to neudecháte, to je takovej smrad. Ten Půchov taky dneska, tam jak jsem vylez, jsem čekal na dámku, tak taky to. Tak auto je primární způsob přepravy. Už jako 300 metrů lidi vozejí děcko do školy autem u nás. 400-500 metrů bydlejí od školy a vozejí auto děcko autem. Supermarkety, aspoň zase v Čechách, přes supermarkety se prodá 80% toho rychloobrátkového zboží, to znamená potravy na drogerie. Takže to je hlavní místo, kam my si chodíme pro jídlo. Zbytek je ve vietnamských večerkách, nevím, jestli je tady máte, který u nás fungují jako přeprodej Kauflandů, Bill a Lidlů vlastně. A jak vietnamské večerky, tak supermarkety nejsou místo, kde se potkáte se sousedkou, nazdar, jak se máš, co děcka, prostě si nepokecáte, nenarazíte do sebe. Stejně tak, když jedeme autem, tak vy jste v plechu, já jsem v plechu. Vlastně nenarazíme do sebe. To znamená ty příležitosti, které tady máte svaz žen, tady jsou nějaké debaty, tady jdete asi na brigádu, děláte spolu spoustu věcí a vznikají vztahy, vzniká takový ten sociální kapitál. Tak většina lidí má obavu, prostě tohle nezná, nezažívá to. Pak je tady ta reklama, pak jsou tady ty média a důsledkem je fenomén cizích lidí. Že my jsme až příliš často obklopeni cizími lidmi. I jsme tomu jako uvěřili.
Bojíme se pustit děcka ven samozřejmě, protože co kdyby, že jo, jim ublížili, nevíte. A tam, kde jsou cizí lidé, tak tam to prostě není dobrý, tam není důvěra. Kde není důvěra, není spolupráce a každý je sám na sebe. A vlastně nevyužíváme vůbec to hlavní, to nejhlavnější, co nás vlastně dostalo tam, kde jsme. Tak, a teď otázka, o pár otázek, jak jste na tom. Úplně asi možná zbytečně se budu ptát, kdo z vás má mezi sousedy opravdu blízkého člověka? Je tady někdo, kdo nemá? Zkuste zvednout pořádně tu ruku, ať to vidíme. Kdo z vás má mezi... A teď, když mluvím o sousedech, mluvím o dochozí vzdálenosti, že za sebou dojdete pěšky, což asi celý Střeženice se dají projít pěšky, že jo? Možná i Půlkov. Tak ještě jednou, kdo z vás má opravdu blízkého člověka mezi sousedama? 90%? Pěkný, to je byste taková naděje. Děkuju vám. A trošku jinak se zeptám na stejnou věc. Kdo z vás máte aspoň jednou týdně se sousedem opravdu blízkou interakci? To znamená, že si dáte kávičku, nebo že jdete dělat na zahrádku. Zase zvedněte ruce. Víceméně stejný, děkuju. A zase. Ne, všichni jste tady, odsaď, tak se zeptám. Tam, kde bydlíte, běhají volně děti. Je tam normálně taková ta dětská smečka, jak já ji pamatuju ze svého dětství ještě. Vy dva? Zvedněte zase ruce. Jestli běhají tady normálně volně děcka? Ano. Teď jsem zvědavý. Tohle je taková, jako v hlačku, mě se mi smáli hodně. Zamykáte dům? Jasně. Zamykáte auto, teď mi možná nemusíte odpovídat, protože zamykáte dům, zamykáte auto, máte bezpečnostní systém? Někdo jo, někdo ne. Pokud vám ta otázka přijde absurdní, tak se zamyslete. Tak a ještě jedna taková otázka. Mobilní telefon, je tady někdo, kdo nemá mobilní telefon? To je domluvený. Takže všichni máte mobilní telefon. Je tady někdo, kdo nemá chytrý telefon? Tři lidi? I vy, kdo jste starší než já, tak máte všichni chytrý telefon? Pane jo, tušíte, kolikrát se ho denně dotknete? Zkuste se podívat na nějaký výzkumy, jeden, na který si vzpomínám já, z Evropy, my, když se podíváte do Asie, tak my jsme vlastně nuly v porovnání s Filipíncema, Tajcema, Číňanama, který mají často dva telefony v ruce, teď nevědějí vlastně kudy kam, sedějí v restauraci a prostě čtyři telefony. Fakt jako vážně. Tak ten evropský výzkum říká, že top 10% uživatelů, takových těch, kteří používají ten telefon nejvíc, tak se svého mobilního telefonu dotknou 5400krát denně. Jak moc, jako kontrast, se dotknete svého nejbližšího člověka za den? Je možná dobrý si občas uvědomit. Je možná dobrý si uvědomit, kolik času strávíme koukáním do nějaké obrazovky, do nějakého displeje dneska a kolik času strávíme koukáním do lidské tváře. Ptám se na to záměrně, protože člověk mimo jiný, vidíte to na malých dětech především, je druh dotykový. My se potřebujeme dotýkat, aby jsme byli v pohodě. Dětí, když se nedotýkáte, vy, kdo máte ty malinký, tak to víte, možná si vzpomeňte, kdo už je máte větší, tak jsou v pytli, že jo, úplně prostě, jako my potřebujeme dotyky, i když jsme velký a možná jsme na to zapomněli, protože už bychom se měli chovat jako chlap nebo jako dospělá ženská, že jo. Tak to mi taky přijde zajímavý, jak moc koukáme do té, a jak moc jsme online, dokážete být offline, možná vy mladší, jo, jak moc dokážete být offline, dokážete vypnout na týden, já jsem vypnul na půl roku, byl to nejzajímavější půl rok mýho života, teď poslední, toho internetového života, já jsem teda na internetu dost. Tak a proč se na tyhle ty věci ptám, když se podíváte, kde na této planetě se žije dobrý život, kde žijou lidi dlouho, zdravě a kde jsou šťastní. Mně se otevřeli oči třeba na japonské Okinavě, kde je největší podíl stoletých žen. Tam místní století vypadají jako naši 70letí. Například nemají vůbec problém si kleknout takhle nahoru, dolů ve stoletech. Všiml jsem si, že naši 70letí to nedokážou.
jak chodím na jogu do školy třeba, tak občas tam máme jako situace, že i můj věk, jakože máte problém si kleknout. Že nevím, jak jste na tom sklečením, anebo s takovým tím podřetem. Tak v Japonsku, kde se děje všechno na zemi, tak prostě úplně v pohodě. Když se podíváte do těchto míst, tak zjistíte, že všechny mají několik věcí společných, ale mimo jiné, ty lidi žijou, jako mám pocit, že vy. To znamená, že se znají, že spolupracují, že jsou hodně venku, že prostě žijou takový ten starý, dobrý život, obyčejný. Tak proto se na to ptám. A ptám se na to taky proto, nebo mluvím o tom proto, že tam, kde si jsou lidi blízko, tak tam je ta důvěra a je tam takový ten, oni nezamykají doby. Deset minut jsme si nedokázali porozumět. Půjčovali jsme si kola a chtěli jsme zámky. A paní nám nerozuměla, co jako chcem, proč zámky na kolo. Vždyť to někde upřete. Úplně jako kulturní střed. A proč, že jo? Protože všichni znají tam. Prostě kdo by to krátil, přeci. A to je, kdo jste tohle zažili, že se nemusíte bát, to je tak nádherné. A možná to zažíváte. Takže důležitá věc pro tohle téma, možná pro vás i relevantní, je, pokud člověk chce víc toho dobrého života, pokud chce člověk víc radosti, tak musí cizí blízcí, tak se musí pohnout sem, dovoluju si tvrdit. A na úvod jsem říkal, že tomuhle rozumějí nejvíc děcka, starší lidi a že to začíná člověku docházet někdy po té 40 třeba, že pokud jste mladší, možná tomu vůbec nerozumíte. Mě to začalo zajímat, až se mi narodila Valérie před 14 lety, najednou před 13 a něco, když jsem najednou seděl v bytě, zjistil jsem, že vlastně nikoho neznám, jsou úplně v pytli. Ne. Proč? Můžu ještě pokračovat, je to dobrý, nebo? Jo? Ještě proč? Možná je to jasný, ale ještě mám potřebu říct, proč je to tak důležitý. Cizí lidé znamená ve své podstatě. Cizí lidé rovná se v podstatě latentní stres. Já jsem furt ve střehu, protože nevím. Prostě biologií daný stres, tak jsme udělaný, že když se podíváte na lidskou historii, tak valnou většinu lidské historie jsme prožili v malých, relativně malých smečkách, kde jsme se v tom vyznali vždycky, v tom, kdo je. A cizí člověk je prostě pro nás stres. Stres znamená kortizol, adrenalin a to znamená snížení imunity. To znamená, že jsme nemocnější. Stres je prostě dlouhodobě nemoc. V Lanškromě, když jsem byl, jak jsem říkal, malý město, oni tam mají 5 lékáren. Tak jsem se jich ptal, mimochodem víte, proč máte tolik lékáren? Že jo? No těch vlastně důvodů, proč jsme tak nemocní, že jo? Jsou mraky, ale 5 lékáren na 10 000 město, to je úplně máklý. Máte tam nějakou? Dost. Ono je to dobrý biznis. No. Tak. Proč ještě je to důležitý? Já tomu říkám, a to zase si myslím, že máte bohatou zkušenost, cizí člověk vám vajíčko nepůjčí a děcko nepohlídá. A naopak, když je někdo známý, tak určitě jste byli v situaci, kdy jste si, určitě, možná jste si zaboukli klíče, možná jste potřebovali píchnout dětskem, možná prostě jste zjistili, že nemáte sůl a teď představa, že prostě frčíte někde do jakého, co tady máte, Kaufland, nebo a nevím, co tady můžete mít, prostě u nás by se sedlo do auta a jelo by se do Kauflandu třeba, jo. A versus na někoho začukáte a už to prostě křičí. Prostě úplně jiný život. A znamená to taky to, že já vlastně na všechno musím vydělat. A to je taková jako zajímavá pas, že čím víc já vlastně si musím věci koupit, tím víc na ně musím vydělat, čím víc musím vydělat, tím spíš budu dělat nějakou nevím, jestli jste si všimli, že čím smysluplnější práce, tím je hůř placena. Zdravotníci, zemědělci, učitelé, takže velký prachy já vydělám nějakou prasičinu. Takže já, pokud potřebuji hodně peněz, tak budu muset dělat, buď to můžu zkusit na směny, nějaký fabrice, v Lanškromě to tak zkoušej, ale dost často se zvyšuje pravděpodobnost, že budu dělat nějakou blbou práci. Práci, kterou bych normálně nedělal. A že to bude takový ten divný koloběh. Tak, ty cizí lidé jsou, bych řekl, největší problém pro rodiče s dětmi, protože mě se otevřeli oči, když jsem se dozvěděl, že abyste vychovali zdravý dítě, potřebujete 3 dospělí lidi. Věděli jste tohle? 3 dospělí lidi, kteří jsou přítomní, bez stresu, ideálně, většinou času.
Potíž je v tom, že děcko zhruba do 3 let věku považuje svoji mámu nebo ty blízký pečovatele za svoji součást. To znamená, když ta máma nebo pečovatele, táta, babičky, jsou ve stresu, tak i to děcko je ve stresu. A nevyvíjí se mu správně mozek. A důsledky jsou mimochodem popsané tady v té knížce taky, když tělo řekne ne. Že to má kořeny v tom dětském traumatu. A vlastně děcko nemůžete vychovat tak, jak je to dnes normální, aspoň u nás. Máma na mateřský dovolený, díky bohu, že máme ty 3 roky. Máte 3 roky taky? Ve Francii třeba vypadne to dítě a oni za 6 týdnů už běžejí prostě do pracovního procesu, úplně jako šílený. Tak my máme aspoň ty 3 roky, nicméně pokud je tam máma doma unavená, vystresovaná, děti pláčou, když jich tam je víc, tak se zpravidla perou, nikoho neznají, tak se perou spolu. No a pak přijede ten táta, který je tak unavený, že jediný, na co má sílu, je koukat na Facebook večer. Tak to prostě jako nevychováte zdravý děcko. Proto jedna z věcí, na kterou my se soustředíme, zase možná, víte co, vy máte obrovskou výhodu v tomhletom tématu? Kdo jste tady odsaď vlastně narozený? Nebo máte tu kořeny? Nebo tam, kde žijete? Pár vás je? 2? Jenom 3? 4 jste? Protože pokud jste tady odsaď, tak tady pravděpodobně máte rodinu svoji. A rodina z pravidla, pokud není rozbitá, tak spolupracuje. A jsou tam ty tety a strejdové, babičky, dědové a můžete si pomoct. Pokud jste v situaci jako my, kdy pětiny rodiče jsou 30 km a mít 200, tak je tady jedna krásná věc, Rostomilá, který se říká rozšířená rodina. A rozšířená rodina je vlastně způsob, jak si z de facto cizích lidí, ze sousedů, udělat síť tet, strejdů, babiček a dědečků pro svý děti. A vlastně kámošů, s kterýma se dají kout pikle potom a dej se vymýšlet různý věci. Tak to je jedna z věcí, o kterou se pokoušíme my tam těch asi 7 nebo 8 let, což je to, jak jsme tam dlouho. Tak je mi rozumět, proč je důležitý, proč je lepší být oklopený blízkýma než cizejma? Aspoň v určitý části věku, ve většině věku, možná tak. Mě tak jako přijde, když je člověku třeba mezi 16 a 35, tak možná chce být co nejdál od rodičů a pryč a zkoumat svět, možná kluci víc než holky, ale jinak do té doby a po té době prostě chceme tohle. Tak, můžu vám říct, jak to děláme my, a vy se tomu můžete třeba zasmát, že vám to bude připadat příliš amatérský. Jak říkám, my to máme stížený tím, že tam nemáme rodinu. Nastěhovali jsme se někam, kde jsme vůbec nikoho neznali. Nastěhovali jsme se tam kvůli škole, jenom abyste rozuměli. A nastěhovali jsme se tam proto, že moje manželka Petra je z Prahy, ona chtěla být v Praze. Já jsem z toho lunchcrow, na mě to táhne na malý město, a protože Petra je moje žena, můj život, tak já prostě patřím do Prahy, tak je to jako daný. A rozhodli jsme se pro tenhle ten kompromis, že jsme teda na jihu, Praha, Komořany, vlastně vytáháme za barákem les veliký, dole je Vltava, je to tam takový celkem hezký. Jo, i když se to zastavuje a máme tam různý obchvaty a taky se tam dějou takový jako ne úplně životu přející věci. Tak, přestěhovali jsme se teda kvůli škole, proto, aby jsme tam mohli chodit pěšky nebo jezdit na kole. To je pro mě podstatný, aby ty naše děti potkávaly stejný děcka na ulicích, který potkávají ve škole. Zase pro tu smečku, pro ten dobrý život a proto, aby já možná z podstaty své práce, já jsem hodně zavřený a dost koukám do toho screenu, jak jako píšu furt něco. Takže já si i vymýšlím takovýhle jako způsoby, jak se dostat ven. Nechci chodit do nějakého fitka nebo vymýšlet nějaký blbost, nechci jezdit na kolo, jak se říká. Dneska se jezdí na kolo, že? To je jako legrační. Tak já prostě jedu na kolo, protože se musím dostat z bodu A do bodu B, takže proto my jezdíme primárně prostě do školy. No, v té škole, jak jsem říkal, jsme se zapojili a vlastně i přes školu. My jsme získali, nevím, když řeknu hromadu, tak to asi přeženu, ale pár vlastně jako velmi blízkých vztahů, přátel. A mimochodem školy a školky jsou výborný vlastně jako magnet, kde můžu prostě potkat, tak jako vy tady kolem toho, že prostě jsou určitý magnetický místa, který přitahují lidi. Přes děti prostě se lidi potkávají, přes psy se potkávají, přes společní zájmy, tak my prostě přes tu školu a přes školku jsme potkali hromadu lidí.
Když jsme se nastěhovali do našeho nového domu, což je paneláček o 20 bytech, třípodlažní, abyste si to představili, novej, přistěhovali jsme se jako první, tak jsem toho zneužil a na každého nového souseda, kterého jsem potkal, předpokládal jsem, že to jsou sousedi, když se tam motali po těch chodbách, tak jsem na ně skočil a představil se. Navrhl jsem tykání, jak to dělala Ranka dneska prostě, nikdo neprošel. A mám možná dár, že moje Petra miluje vařit a hostit, tak jsme domluvili večírek u nás, hnedka. A 20 bytů, to není za stolik lidí. Takže jeden večírek, druhý a třetí. A vlastně nás to strašně stmelilo, možná ne všechny, ale vznikly tam různé jako skupinky. Další věc, kterou jsme uspořádali, byla sousedská slavnost. Nevím, jestli možná děláte takové věci. Vlastně ta myšlenka byla, hele sousedi, musíme se seznámit, jsme tady noví, tak prosím vás, vemte si židli, vemte jednu pro souseda a něco uvařte. A sraz na ulici tady je prostě v sobotu ve tři. Tak tohle jsme vlastně začali dělat, chytlo to tradici, teďka to děláme, teď se z toho stala taková trošku monster akce se stanama a muzikou, ale děláme to každý rok teďka jednou, dělali jsme to dvakrát, ale je to velmi pěkný. Založili jsme sousedský Facebook, kde máme ambici se domlouvat na různých věcech. Máme takovou jako otevřenou domácnost, což je něco možná na Slovensku normální, vy jste takový jako hostící, mi přijde. Daleko víc než Češi, my si rádi zalezeme do toho bytu a vlastně chceme mít klid, tak my tu domácnost máme otevřenou a dost moc jako nejíme sami, jakože dost často je tam nějaký soused, sousedí, děti, docela to začalo jako plynout. Se sousedama naproti jsme postříhli plot, udělali jsme tanku, takže jsme tam jako hodně jako, vlastně jako rodina de facto rozšířená, vlastně to funguje tak, jak možná byste zvyklí tady. A zajímavé bylo, že tyhle ty naše aktivity v tom domě rozpumpovaly občanský život v obci, který vlastně spal, což byl problém, protože my jsme okraj Prahy, který milují developři, takže se tam zastavuje úplně jako ve velkém. Takže vzniknul spolek pro Komořany, a do kterého zapojila spousta sousedů a vlastně tam najednou úplně jako jiný život. Když bych se podíval těch 7-8 let na zpátek, tak to fakt jako byla taková mrtvá přespávací zóna. Taková jako ubytovená, podsmehárna. A teď fakt jako bych řekl, že se tam dá žít, přestože ty kulisy jsou velmi, aspoň v naší části, špatně postavený. Všimli jste si, že abyste zahráli dobrý divadlo, musíte mít dobrý kulisy. Že když není kavárna, není hřiště, nejsou lavičky, nejsou místa, všechno to postaví na auta, tak vlastně těch příležitostí, kdyby jsme do sebe narazili, je fakt jako málo a je to o to těžší. Tak a pak mi přijde ještě podstatný. Otázka taky, abychom podporovali, co se týče tohohle, a když chceme hacknout ty cizí lidi a posunout se k těm blízkým, tak mně přijde, že jsou strašně důležitý ty malí podnikatelé místní. Nevím, jestli je tady máte. U nás je to strašně rozbitý. Jestli si dokážete vybavit, do roku 39, jak to tady vypadalo ve střední Evropě, vlastně to vypadalo stejně, jako když přejedete Alpy. No, možná nemusíte přejít Alpy, přejedete hranice do Rakouska, do Německa. Mraky malých drobných obchůdků. Dneska, kamkoliv já přijedu, teď třeba ten Litomyšl byl velký zázrak, tak kamkoliv já přijedu, tak je velký nákupák na kraji, Kaufland, Lidl, já nevím co, a Centrum je prostě mrtvý. Zkrachovalý obchody, jenom ty vietnamské večerky, vše za 40, kasína nějaký, prostě takový jako divný. A myslím si, že bychom to mohli se pokusit hacknout tím, že podpoříme ty naše drobní podnikatele. Svýho hokináře, svýho kávičkáře, svýho pekaře. Já nevím, máte je tady? Máte možnost chodit k nějakým lidem, který opravdu znáte? Trhy jsou výborný, třeba máte trhy? Ale trhy, kde prodávají místní lidi, aby to nebyl další Kaufland, aby to nebyla... Máte teda, skvělý, my nemáme třeba. Tak to mi přijde jako hodně důležité. Pak mi přijde, o co se snažíme, co se týče transportu, tak se snažíme chodit na prvním místě pěšky, když je to daleko nebo se nám nechce, tak jedeme na kole nebo na koloběžce, pak my tam máme busy, tady to se taky asi dá dojet do Půchova, že? My jsme v Praze, takže to je jako velký ideál, že ta MHD je skvělá a když jedeme do Československa nebo někam, teď jedeme do Holandska třeba vlakem. A auto teprve potom, jakože teď jsme byli ve Slovensku 14 dní naspátek a půjčovali jsme si auto třeba, protože tam se strašně blbě by nám dojížděl. Takže pěšky, kolo, bus a teprve potom auto, v tomhletom pořadí. A pak si myslím, že se násobí ta pravděpodobnost, že bychom se mohli potkat. A možná budeme taky zdravější, si myslím, že sedět v tom autě je úplně jako fajn.
Tak a poslední věc, kterou jsme udělali, jmenuje se to KPZka. Znáte to někdo? Komunitou podporované zemědělství. To je pro městský lidi. Kdo tady zahraničí? Pět rukou. To znamená, že si vypěstujete svý jídlo? Tak my máme malou zahrádku, ale vypěstujete si toho málo. Pak máme zahrádku u rodičů, tak taky nám to nestačí. Tak KPZka je systém, který k nám přišel z Japonska nebo z Francie, někdo říká, a funguje to tak, že se x rodin dá dohromady a najdou si nějakého svého sedláka a pak nějaké ještě místo, kam jim ten sedlák jednou za týden vozí, co vypěstoval. A tomu sedlákovi si jednou za rok posílají peníze dopředu. Tak tohle my jsme založili asi před 6 lety. Dneska nás je 60 rodin tam z těch našich modřel a stala se nám z toho taková vlastně skupina alternativního zajišťování potravin. My přesto máme vejce, víno, kafe, med, veškeré suché věci, maso, zákorový papír jsme přesto měli, stáčenou drogerii. Všechno je eko, všechno je bez jednorázových obalů a všechno je od lidí, a to je nejpodstatnější, který my známe. My víme, od koho to je a jak to pěstujeme nebo jak to vyrábíme. Takže jsme si tím, myslím, zajistili, jakože se nemusíme tolik bát. Já jsem třeba otrávil svý děti tím, že jsem je nastěhoval do bytu, kde byly nové podlahy, a oni se otrávili z toho formaldehydu, který z toho čpí. A od té doby já jsem obezřetnej a nechci chodit do supermarketu po tom, co jsem si zjistil, co tam prostě prodává, že to není jídlo. Tak, tolik k tomu, jak my se snažíme tady od těch cizích posunout blízkým. A je to, jak moc je to o vás? Nebo jak moc to bylo jako trapně teoretický? Žijete, kde bydlíte? Tak vy asi, co jste tady celý život, tak si dovedu představit, že jdete po ulici a povídáte si, když něco potřebujete, tak si pomůžete. To je ono. Děkuju. Kdo to neznáte, pro koho to je jako sci-fi, tak se zeptejte těch, kteří to znají, nebo prostě přejděte ty Alpy, nebo přejděte tu hranici a zkuste to pozorovat. Třeba na tom Balkáně, to Slovinsko, tam prostě vždycky žasnu ty prostě malý krámky, jak se tam znají. My jezdíme do Piranu, Piran se to jmenuje ve Slovinsku. A vždycky po tom roce, když tam přijedeme, tak přestože, já nevím, jestli jsme tam byli 6x, 7x, vždycky, dobrý den, a už měli se to espresso, a jste tam jako štamgast. Tohle já v Kauflandu nezažiju. No. A už vlastně znáte ty sousedy, sedíte tam s nimi, chodím 6 ráno psát vždycky, takže to jsou stejní lidi, kteří tam přišli na cigárko, nemohli vydržet a na kofej. No jo. Tak, máte sílu ještě na práci, nebo už to moc dlouhý? Za mě máte sílu. Jo, tak. A práce je, jak už jsem říkal, stejně rozbitá jako ty vztahy. 9 z 10 lidí nemá vztah k tomu, co dělají. Pro mě je třeba krásný to, jak ty děti naše chodí do Montessori, tak kdo ten systém znáte, oni tam tomu říkají práce. Naše děti chodí pracovat, oni se nechodí učit, to mě přijde jako strašně zajímavý. Mimochodem nemají známky, nemají domácí úkoly, takže my když někam odjedeme, často odjíždíme třeba na 5-6 hodin, tak kamarádi se nás třeba zeptají, jak to doženou. Tak my jim vlastně nerozumíme, my nevíme, co by měli dohánět, takže tam se nikam nežene, nejsou žádný žebříčky, nejlepší student druhý, nic takovýho. No, ale to je Montessori. Většina z nás prostě prošla tím klasickým systémem, který nás vlastně odnaučil to vlastně nejpodstatnější. A naučil nás dělat něco, k čemu nemáme vztah, výměnou za něco zvenku. Zajímavý je, jak jsem tady zmiňoval tu práci na volno, tak až 50% lidí v určitých brančích připouští, že jejich práce je zcela zbytečná. Slyšíte to? To je šílený. A zase, jak je to častý, tak to prostě naše mysl. Vemte si celý ten, já nevím, exekutorská branže, reklamní branže, marketingová, různá ta administrativa, management, ta je takový ve státní správě, ty různí prostě úředníci. Tam je tolik práce, která vlastně, kdyby se zrušila, tak si to opravdu nikdo nevšimne, anebo se zaraduje, že už to po nás nikdo nechce. Jo, tak to je jako hrůza. No a poslední vlastně zajímavý trend, nevím, možná to bude podobný na Slovensku, ale v Česku. Polovina lidí nedosáhne na důstojnou mzdu, přestože jsou zaměstnaní.
tak vlastně spadají do kategorie pracující chudoby. Takže těch úrovní tam je samozřejmě hromada. Hovoří se o takzvané uberizaci. Uber jako sdílenou službu znáte, takový ty alternativa taxi služby. Tak mluví se o uberizaci, protože Uber jako společnost to prošlápla. Jedná se o to, že ze zaměstnaneckého poměru člověka převedete na IČO a zbavíte se tím veškerých těch poplatků a akorát tu práci takzvaně sprekarizujete. Vytvoříte prekarizovanou nejistou práci. To je skvělý pro imigranty, kteří si potřebují rozjet v nový zemi, je to dobrý pro lidi, kteří si chtějí přivydělat, ale je to peklo, pokud z toho máte uživit rodinu a dostat nějakým svým závazkům. Jo, tak to je takový jako blbej dost trend, bych řekl. Tak, teďka na každou práci, podle toho, proč ji děláte, se můžete podívat ze třech způsobů. Buď je to práce, jak ji říkáme, kterou děláme pro, bych tam napsal tak koruny, ale kterou děláme pro peníze, nebo může být práce pro nás kariéra, kterou děláme pro to, aby jsme se stali někým, aby jsme vystoupali někam to dotáhli, anebo může být práce pro nás poslání. Pokud cítíme, že jsme tam byli poslaní, nebo povolání, že nás něco volá, že je tam něco většího, proč tu práci děláme. Proč o tom mluvím? Pouze tady se dá hovořit o tom ADT. Vzpomínáte z úvodu, dobrý život. Tak pouze tady jsme to my, tady je to zvenku. To znamená, důležitá otázka, pokud bychom se měli bavit o práci, je, jaký máte díl tohohle v tom, jak nalížíte na svou... Teď se bavíme o profesní práci, nemluvím o domácí. Tak a to je možná otázka. Když bychom tady měli tu kariéru a peníze a tady poslání, je tady někdo, u koho je jeho profese víc než 50% poslání? Zvedněte prosím pořádně ruku, ať to vidím, jestli 3, 4, 5, 6, 7. Pokud ne, jestli mi teda rozumíte, pokud ne, zamyslete se, co s tím, že tohle dlouhodobě není udržitelný. Vzpomínáte si, co jsem říkal o tom ADT? Čím míň jedu podle svého nastavení, tím spíš pociťuju prázdnou úzkost, depresi a tím spíš se nechám chytit do konzumu. Tím spíš budu muset vydělávat, tím spíš se ze mě stane taková ta krysa, která vydělává, aby to všechno poplatila. Jaký procento pracovního dne vás pohlcuje, se chci zeptat. Jak moc se každý den dostanete do stavu, kdy nevíte, kolik je, protože vás to tak pohltilo, tak vás to těší, to, co děláte. A taky by mě zajímalo, u koho to je, možná ne většina, ale kdo je s tím spokojený, jak to má. Tamhle papeček se hlásí, to ti věřím. Jedna ruka, dvě ruce. Tak taky se zkuste zamyslet, co tam přerovná. Máte každý den příležitost dělat to, v čem jste nejlepší? Příležitost, nenutně musíte využít. Každý den příležitost dělat to, v čem jste nejlepší a rozhodně ano. Zvedněte prosím ruku zase. To už je trošku lepší. Tak zase zkuste tu příležitost využít ještě víc, protože to ADT, protože svět z vás bude mít víc, že jo, pak ve finále. Tak, teďka taková metafora, nůž, dovede si představit nůž? K čemu je nůž? K čemu slouží? Co je úloha nůže? Krájení, řezání, píchání možná. To je úloha nože. Co je vaší úlohou? Víte? Tušíte? Jestli ne, podumejte. Asi, že tušíte, třeba nechcete říct. Protože samozřejmě i nůž může dělat něco jiného, než je jeho úloha. Můžeme nožem tady podložit stůl třeba, nebo můžeme dělat prasátka na lidi, se dá využít na spoustu věcí. Nicméně otázka zní, že pokud teda úlohou nože je řezat, krájet, tak co byste udělali, aby krájeli ještě líp, aby líp naplnil svoji úlohu? Nabrousit, že jo? Teď, když by tohle to byl nůž, tak víte, že nůž každý má ostří, má tupý a má rukojeť. Kde byste to brousili? Na ostří, tupý nebo na rukojeti? Na ostří. To je jasný, že jo? Tak proč to valná většina z nás brousí na rukojeti?
nebo natupí. Když se podíváte do školního systému, tak celý školní systém je o tom, aby jsme to hezky celý obrousili. Aby jsme vychytali chyby, aby tam nebyly nedostatky. To není o silných stránkách. Potom v čem je tato holčička nejlepší a tato holčička, tamhle ta paní, tamhle ten kluk, to je o tom, aby jsme to pěkně zbrousili. Tak to taky nedává smysl, když by si člověk vzal trofé. Tak. A pak poslední ještě věc. Klub rváčů. Viděli jste film? Tam byla taková postava, jmenovala se Tyler Durden. A Tyler Durden krásně popsal ten systém, o kterým tady mluvím. Tu naši konzumní společnost. A říká, že děláme práci, kterou nemáme rádi, abychom si koupili věci, které nepotřebujeme, a těma, abychom se vyrovnali lidem, který nemáme rádi. A ještě tam je, že za to může vlastně reklama. Reklama nás do toho tlačí. O kom tohle je tady? Kdo se v tom našel? Kdo ví, že to je o něm, aspoň trošku? Já myslím, že nikdo nejsme imunní, že v tom jedeme všichni do určitý míry, že jo? A že to není život. To prostě není život. To není ani dobrý život, prostě není život. To je prostě blbě. To je dobře tady pro ředitele zeměkoule, který z toho mají zisk, ale pro obyčejný lidi to dobrý není. Tak, když bych teda měl možnost, máte ještě sílu, můžu dál? Já nevím vůbec, kolik je, tak já prostě jedu. Když spolíhám na vás, že byste řekli. Děti už to vzdali někdy. Když bych teda mohl nabídnout, co s tím, tak tři věci, co se týče té práce. Práce podle mýho musí stát, já tomu říkám, na důmku. To znamená, že je potřeba, aby člověk dělal to, co mu jde, to, v čem je dobrý, to, co ho zajímá, co ho těší, co ho přitahuje a to, co někdo potřebuje. Pokud bychom se měli bavit o honorované práci, tak to, co někdo potřebuje, tak, že vám je za to ochoten zaplatit. Čím víc se trefíme do toho středu, tím víc je to arete, tím víc je to ten dobrý život a tím víc naplníme úlohu. Jeden můj kamarád říká, že každý z nás máme úlohu svoji a pokud se jí nevěnujeme, tak to za nás musí dělat někdo jiný. Což vysvětluje na jednu stranu hromada uhnaných lidí a pak je hromada znuděných lidí, kteří vlastně nevědějí co, takže si kupují různý ty zážitky. Proto je ta úloha tak důležitá. I proto co se ve světě momentálně děje. Tak, je rozumět důlku? Tohle je číslo jedna. Tímhle je potřeba začít, protože pokud mě to opravdu pálí, tak tohle přijde. A tohle taky přijde. Tohle nakoumám. Pokud nejsem úplně, jako, jak se říká, levej, tak prostě se to naučím, ale pokud mě to nezajímá, tak se do toho budu nutit, bude potřeba mě zvenku motivovat, nebude to prostě ono. Takže pokud bych mohl doporučit, tak bych začal tímhle. Pak mi přijde bod jedna, že je potřeba se stát, já to hned vysvětlím, z 1500 versus nejví. Já buď můžu, tak jak mě vyprodukoval tady školní systém, být 1500 prodejce, 1500 lékárník, 1500 pekář, 1500, jak vidím u nás. Máte vy ty vietnamské večerky, nebo ne? Nevíte, o čem mluvím. Tak u nás třeba v týli to myšleně zaujalo, když jsem šel kolem jedný z vietnamských večerek, tak tam měli velký plakát, na kterým bylo napsaný sleva na vše. A to je vlastně důsledek toho, když jste 1500. To znamená, že vlastně se neví, proč by se mělo jít za váma, protože jste jeden z té řady těch lidí. Představte si to na pohovoru, že scháníte, já nevím, prodejního manažera, teď vám tam přijde 1500 uchazečů, tak prostě podle čeho vyberete? Buď nějaký sympatiák, nebo prostě ten, kdo to udělá za co nejméně. To je ten problém, že prostě musíte ve finále v té obrovské konkurenci a práce bude mizet, tak jak ji známe, tak budete muset jít dolů s cenou. Alternativou je to, že já jsem tady napsal v mužské verzi, teda pardon, že se stanete tím nebo tou, který nebo která, že se prostě o vás bude vědět, že jste ten pekař, který prostě má ty skvělý rohlíky, nebo jste ten kavárník, který to kafe fakt umí, nebo že jste člověk, který opravdu umí poradit se zahradou, nebo že jste ten člověk, který umí to, že to umí s těma dětskama, nebo že jste ten, který píše ty blogy, nebo který dává lidi dohromady, nebo ten, který, rozumíte mi? Tak tohle mě přijde fakt podstatný, že tudy už prostě se dát cesta nepovede. Tak a pak je tady ještě poslední bod, který vlastně si myslím, že se poddá, pokud by se toho člověk držel, a to je znát svou hodnotu, znát svou cenu.
na svou cenu. No a jinak tady leží žlutá knížka, kterou jsem potom napsal před už strašně dávnem. Takže o tom se dá napsat kniha, já mám na to kurzy na 3 dny, tak to je tak jako jenom letem světem. Ale tohle je prostě jako podstatná věc. Tak a pak tady mám ještě, bych potřeboval, abyste měli sílu na posledních 5 bodů. Jak si nastavit rodinnou ekonomiku tak, aby člověk nemusel vydělávat? Máte ještě sílu? To je taková jako podstatná věc. Já si pomluvám, že to nechal až takhle na závěr. Jedu. Kdybyste neměli sílu, tak se třeba zeskákejte nebo něco nebo opět do okna. Tak, Hazel Hendersonová, když tak dohledejte. Má takový alternativní ekonomka, taková starší paní z Velké Británie, tak definovala model 3-patrového dortu. A to je, pokud to člověk pochopí, tak vám úplně změní optiku, jak nahlížíme na život. A říká, že na ekonomiku můžeme nahlédnout přes 3 patra dortu s tím, že to horní patro je všechno, co směňujeme za peníze. To znamená zboží a služby, které směňujeme za peníze. To je to, čemu dneska říkáme ekonomika. Že když se říká ekonomika, tak to je to za prachy. To je tady. Euro jsem nakreslil. Pak je ale pod tím daleko větší patro, který ona říká ekonomika lásky, a tam spadá to, o čem se tady dneska bavíme hodně. To znamená veškerá své pomoc, výpomoc, to je všechno, co pro sebe děláme v rodině, v rámci přátelských vztahů, veškerý dobrovolnictví, všechno, co jeden dělá pro druhého, bez toho, že by tam figurovaly nějaký peníze. Druhý, je mi rozumět, tohle je velmi podstatný. Předpokládám, že v tom jedete, jenom když se to pojmenuje, tak člověk najednou vidí, že jaký potenciál to má. A poslední, tomu říká matka příroda. A to je vlastně to, na čem to všechno stojí. To je vzduch, voda, biomasa, všechny nerosty, všechno, co si z přírody prostě bere. Druhý a třetí patro. Tak já chci říct, že mě třeba tohleto změnilo úplně optiku. Je to jeden z takových těch teoretických modelů, který když člověk opravdu pochopí, tak úplně se vám změní život. A myslím si, že člověk není už tolik manipulovatelný, že prostě ví, že když něco potřebuje, tak tohle není jediné místo, kde si to sehnat. Bod 1. Bod 2. Bavíme se teda o tom, jak z toho koloběhu složenek, jak se urvat z toho vydělávání a víc žít. Potřeby versus touhy. Je potřeba začít rozlišovat tyhle dvě polohy, což je velmi složitý. Tady s těma 328 reklamama za 20 minut. To je těžký, protože co jde v reklamě, je, aby jsme toužili. Že? Celý ten konzumní systém stojí na tom, že prostě toužíme. Jaký je mezi tím rozdíl? Potřeby a touhy. Vidíte rozdíl mezi těma dvouma polohama? Čem? Prosím? Potřeba je nutná. Tak, potřeba se naplní. Já mám hlad a najím se. A už nepotřebuji víc. Tady to se multiplikuje. To nemá prostě limity. Problém je v tom, že čím víc já toužím, čím víc chápu, že všechno je tady, tak tím víc já si potřebuji něco kupovat. Čím víc si potřebuji něco kupovat, tím víc musím vydělávat, tím spíš budu dělat nějakou blbou práci, tím spíš se zadlužím, protože na to nejspíš nevydělám. A tím spíš nebudu s rodinou, tím spíš, když přijedu, tak tam na sebe něco, protože neumíme spolu mluvit, jo, tak prostě budou rozbitý vztahy a celý ten bludný kruh, o kterým mluví ten Durden. Takže jako, to není úplně dobrý. Takže co s tím? 3. Co se týče tohohle, toho prvního patra, tak mně přijde důležitý. Existuje komunitní trh a volný trh. Komunitní trh, tam spadají takový ty, jak jsem tady o nich mluvil, ty drobní podnikatelé, takový ty vaši kavárníci, váš zelinář, váš pekář, takový ty lidi, který znáte, něco s něma sdílíte. Tam bychom měli chodit, si myslím. Čím my budeme chodit na volný trh, to je ten druhý, to je takový to, kam přijdu, protože tam mají zrovna nabídku, nebo tam je nějaká značka, kterou jsem si nějak nechal zblbnout a jdu si ji koupit, tak čím mý tohle bude, tím líp pro nás. Mimochodem, asi si uvědomujete, že když utratíte něco v Kauflandu, tak kam ty prachy jdou? Versus když utratíte něco tady u nějakého vašeho pána, kde, co se s těma penězma stane? Když je utratíte u vašeho pána, bohatnete s ním,
Když je utratíte u Kaufland, bude to někde na nějaký účty, někde úplně jako do pytle nějakému německému pánovi, že z toho nemáme nic. Tato torta, tak to jak je, to je jakože ideální neuspořádání, hej? To je, jak to popsala ta Hendersonová. Lebo konzument to má asi naopak, ne? Že no snahou konzumní společnosti je všechno tohleto sfinancializovat. Čiže tohleto zružit. Ano, čím méně budeme spolupracovat, že k čemu, vemte si, o co jde v naší společnosti, naše společnost musí růst a poměřuje se to HDP. Do HDP se nepočítá to, že máme kapeče u dítě, nebo to, že si kámoši pomohli, to, že kamarád pomohl někomu postavit prostě dům. To je špatně pro náš systém. Je potřeba si to nechat udělat. To je taky takový, my si to necháme, já si to nechám postavit. Jaký sranda. Můžu ještě malou teďka technickou? Jak jsem vám říkal o té sousedské slavnosti, víte, co je pro mě nejkrásnější část celé sousedské slavnosti? Když to ráno, jak jsem říkal, že to je monstrakce, my to stavíme půl dne, tak to stavění je pro mě úplně nejhezčí v sobotu ráno. A pak v neděli ráno, když to bouráme, tak to je to samé. Vlastně ta slavnost mě moc nebaví, protože je tam moc lidí na mě. Ale to stavění. A já jsem si vlastně uvědomil, že je generace mých rodičů. Vlastně táta stavěl chatu, všichni kámoši šli stavět chatu. Pak stavěl kamarád chatu, šlo se stavět tam. A my jsme si to nechali vzít. My jsme tuhle tu radost, která nás vlastně naplňuje, toho společné tvorby, tak vlastně to je jako, my si to necháme udělat teďka, tak to je jako sraný. No ale samozřejmě, když jezdíte do zaměstnání, vyděláváte prachy, tak na to nemáte čas, jo? Nemáte na to ani sílu, takže to je potřeba s tou prací něco udělat. Takže tady komunitní spíš než volný. A pak mi přijde, že je důležitý, aby jsme se vrátili víc do té dvojky a trojky. A všechno je to o té míře. Neříkám, možná pro někoho je to cesta, že se najde jenom tady, úplně se na tohle vyprdne, ale myslím si, že je důležitá ta míra. A teďka otázka zní, když něco potřebujeme, když už teda si vyjasníme tohle, kde si to zajistit? Konzumní člověk si to jde koupit. My jsme uvěřili dneska, že prostě, když něco potřebujeme, tak si to jdeme koupit. Jako jasný, když něco rozbije, ty věci se dneska dělají, aby se co nejvíc rozbily. A když se nerozbijou, tak morálně zastarají, že jo, rok starý iPhone, to nikdo nemůže používat, to jste zadebila, tak prostě si to jdete koupit. Jaký jsou jiný způsoby, jaký jsou jiný alternativy nákupu, který používáte? Řekněte mi, jak jinak se dají věci zjistit, nebo zajistit, sehnat. Tady a tady. No, počím dobrému. Co to? Robíme dobrému. Co to je? Spa, považujem. To znamená? No, že donesme věci, které nepotřebujeme, a někdo si jich zabere například, kdo jich potřebuje. Ale jsme tomu všichni rozuměli, jako barter, nebo si, že se věci mění, že? No, právě. Svat, barter. Co dál? Požičil. Co třeba? Buď medicí. Protáčku od suseda. Takže si půjčím něco od suseda. Půjčím. My jsme si nepůjčili to auto třeba. Prostě nevlastníme auto a půjčili jsme si. Co dál? Darování. Můžeme darovat, nebo můžeme být obdarováni. Ano, dále? Recyklování. Co to je? Dejte mi příklad. Super, přesně, znovu se to použije. Vlastně podstata, skutečná podstata toho slova. Co dál? Vyrobit sami. Co si sami vyrábíte? Jídlo, například. Přesně. Jídlo si můžeme vypěstovat, chleba si upíct, kafe si udělat, můžeme vařit, že jo? My jsme byli, aspoň v Praze jsme zapomněli vařit, protože chodíme do restaurace, nebo si koupíme nějaký polotovary. Co dál? My třeba se sousedama sdílíme, například sekačku, takže jsme si tři sousedi koupili sekačku, protože máme malý úseky, tak tomu říkám sdílení, že jsme vlastně se na to složili. Co ještě? Ještě jsou dva krásné způsoby, které já tady nevidím. Opravit? Když se něco rozbije, opravujete? Možná něco ne sami umíme, tak si to necháme opravit. Já třeba boty si neumím opravit, tak je odnesu. Opravit. A ještě jeden krásný způsob je zjistit, že vlastně to, co jsem si myslel, že potřebuju, že vlastně byla převlečená touha. Takže já to vlastně nepotřebuju. To je úplně nejlepší. Vlastně zjistit, že tam potřebujete. To je taky možná bacha na takzvaný impulzivní nakupování. Že možná lepší si to nechat tak projít. A takže nepotřebovat. No a dívejte se, co toho je. A zpravidla to jsou radostnější způsoby, než nakupování.
Já nevím, jestli někoho baví nakupování, možná jo, ale to, spousta těch věcí ještě v sobě obnáší interakci s těma blízkýma lidma. A spousta těch věcí není možná, pokud blízký lidi nejsou. Takže vlastně se zase vracím k těm vztahům, že vy vlastně tu svečku potřebujete i z těch ekonomických důvodů. A pokud trošku jste si zjistili, nebo zjišťujete, jak to bude vypadat s trhem práce, že práce zmizí, tak jak ji známe, především ta tovární Československá, že máme hodně tady automobilového průmyslu, tak já si myslím, že tohle se bude sakrandit, tyhle ty věci. Že tohle nebude to trvat dlouho a bude fajn. Jakoby mít co nabídnout, on je potřeba mít co nabídnout, jak, že spousta z nás ztratila ty dovednosti už, že neumíme si upít chleba, neumíme si prostě vypěstovat jídlo, takže je potřeba se to znova naučit. Tak, pak si myslím, že je ještě důležitý zamyslet se, kde jinde by člověk mohl získat příjmy, kromě toho, že musím jezdit do nějakého jako, nějaký továrny. Ale to je možná úplně to nechám být. Taková velká oblast. Ne, já přemýšlím, že to je tak veliký, že už bychom se jako často, tak možná v té debatě třeba se k tomu pojďme dostat. Třeba radši, než, že ani nevím pořádně, co bych tady jako v té teoretické rovně tomu říkal. Ale já vím, pro mě třeba inspirace je náš společný kamarád Mišo Pope, který vlastně cokoliv, a to je taky vlastně ještě zpátky, pardon, ještě jeden dobrý způsob, jak něco získat, je koupit to z druhé ruky. Nemáme tady druhou ruku, nebo máme bazar, prostě v obnošení. Jo, to je to bazar, jasně. No tak Mišo vlastně cokoliv potřebuje, tak primárně jde na nějaký bazoš, pak mají, on je ze Zlína, tam mají bezpeněžní Zlín, to je facebooková skupina, tam lidi furt něco házejí, nevím, jestli něco takový máte. To je skvělé. Takový aktivit potřebujeme víc, protože v každé domácnosti je něco, co přebývá a v každé domácnosti je něco, co chybí. To si myslím, že jako kouzelní si uvědomí. A tyhle ty sociální sítě nám můžou pomoct vlastně v tom, v té směně. No a takže když něco kupuje, tak prostě to jde na bazar a pak to vlastně taky prodává na tom bazaru. Já nevím, si umíte se zbavit věcí za peníze, že to taky jako často může být příjem, místo toho, aby to leželo doma. No, tak. Jinak práci teda důlek, třípatrový dort, potřeby versus tržby, komunitní trh versus volný trh. A myslím si, že je podstatný je uvědomit si ten cyklus, že čím víc toužím, tím víc musím vydělávat, čím víc musím vydělávat, už jsem v tom bludným, derdinovským prostě vyplazený jazyk a co to jako bylo za život, vlastně ani nevíte. To mně přijde, že když si tohle člověk jako zviditelní, tak najednou se jako naprdne a musí s tím jako chtít něco udělat. Tak, to bylo k práci. A pak tady mám něco malinko o té zemi ještě. Nevím, jestli na to máte sílu. Můžu ještě? Jasně. Totiž, jak jsem říkal, a pak už skončím a pak se rozhodnem, co s tím. Jo, že potřebuju tady k tomu něco maličko říct, aby tohle nebyla jenom teorie. A vy tady budete, kdy přijde ten Jožo Pecho? Januar. Jož, tak to je za dlouho. To je, znáte ho? Klimatolog Josef Pecho, to je výborný člověk. On mi teda říkal, že na Slovensku je asi 5 nebo 6 klimatologů. A v Čechách 50. Já teda kromě Joža jsem neznal nikoho. Ale on je výborný, on to umí tak vysvětlit, co se děje. Vlastně bez takového toho, že my slyšíme, nebo nevím zase, na Slovensku, ale v Čechách, u nás se o tom moc nemluví, za prvý, ve středně proudých médiích, na Facebooku hodně, a hodně se mluví o tom, že je tady nějaká švédská holčička, mluví se o tom, jestli je hodně hloupá nebo málo hloupá, to je vlastně jako diskuze o klimatu je o tom, a pak kdo je větší debil vlastně, takže solidní diskuze vlastně jako možná se jako začíná klubat, spíš jako, že není. Tak. Jestli můžu teda, tak asi víte všichni, že klima na planetě Zemi vlastně bylo vždycky jednou nahoře, jednou dole. Byly tady doby ledový, byly tady v období, kdy bylo takový vedro, že prostě byla ta planeta neobyvatelná pro člověka. A někdy před 12 000 lety se klima ustálilo do dnešní podoby tak, že se člověk z lovecko-sběračského uspořádání mohl usadit a začít hospodařit zemědělsky. A vlastně položili jsme tenkrát základ té dnešní prosperitě, tomu
tomu neuvěřitelnému blahobytu, v kterým žijeme. Já tady mám jenom tři parametry dnešního světa, jenom si uvědomujete, že v tom dnešním světě víc lidí umře na nadbytek jídla, než na nedostatek. To tady nikdy nebylo. To je úplně jako fenomenální úspěch, že víc lidí se přežere, než kolik umře na hlad nebo na blbý jídlo, že prostě spousnou a prasknou. No. Na autonehody za volantem zemře ročně 2 až 3krát víc lidí, než kolik jich zemře násilnou smrtí. To znamená vraždy, teroristické útoky a války. Slyšíte dobře? 2 až 3krát víc jich umře za volantem, než kolik lidí se zabije někde ve válkách, teroristických útocích nebo někde na ulici. To je úplně... 2krát víc lidí se za sebe vraždí, než kolik jich umře tou násilnou smrtí, jak už jsem říkal, z těch třech důvodů. Chápete to? To je úplně... Nebo to, že tady my tady najdeme 2-3 hodiny se tady zavřít a povídat si o dobrým životě, jak je tohle možný? Že nemusíme tady se plazit někde v zákopech, nebo přemýšlet, co dáme dětskám k jídlu večer, že si to vůbec můžeme dovolit. To je tak nádherný. To je prostě super. No. Jenomže, jak víte, tak to vypadá, že to nemusí trvat furt, tohle, že ten blahobyt si začíná vybírat daň. Já jsem se schválně podíval, když jsem se narodil v květnu 71, bylo v atmosféře 328 ppm CO2. PPM je jednotka, v které se měří particles per million, tyhle ty skleníkové plyny. A CO2 je jeden z takových nejsrozumitelnějších skleníkových plynů. 328, když jsem se narodil. 350 je hranice pro život tak, jak ho známe. Víte, kolik je teď? 415. A je jen dále nahoru. Naposledy, když bylo tolik CO2 v atmosféře, tak na jižním pólu rostly stromy. Teplota byla o 4 až 6 stupňů výš než dnes. Oceány byly o 20 metrů výš. Jinak by pro pochopení toho kontextu. Kdo nevěří, jak tam běží, tak vygooglujte si to. Co nám hrozí? Všichni víme. Extremizace počasí, my jsme si zažili. Hrozí to, že část planety bude neobyvatelná. Uvidíme, jak velká. Ať už proto, že tam bude tak teplo v kombinaci s vlhkostí, že tam prostě nebude lidský život možný. Část zmizí pod mořem a část bude neobyvatelná, protože tam nebude voda. De facto tam nebude možný život, nebude možný tam vypěstovat jídlo, nebude tam už ani ropa, kterou by bylo možný prodat, že jo? Protože víte, jak to vypadá třeba v Perském zálivu. Tak. V důsledku toho se velká část lidí dá do pohybu, což my jsme si tady měli možnost zažít v Balin, když tady byly ta syrská vlna, ta západoafrická. A v kombinaci s dalšíma krizema, protože ta klimatická není jediná, tak víte, my máme tady toho Babiše a v USA je Trump a v Brazílii Bolsonaro, tak tohle toho populismu, fašismu možná, dalo by se říct, bude víc. Tím pádem omezování svobod a tím pádem de facto konec života, tak jako znám. Tohle je ta hrozba, tohle je to, co nám hrozí, to znamená, že to je jako vážné. A možná my, co jsme trošku starší, tak to nějak třeba jako přežijem, ale já se třeba už mám potíže dneska podívat do očí svých dětí, když si tyhle věci uvědomuji. A při Jožem třeba jsme si povídali, já jsem se ho ptal před těma 14 dny, jestli má nějaký dobrý zprávy, co se týče stavu planety. A Jožo říká, že ne, že prostě nemá. A taky jsem začal sledovat určitý jako klimatologii a vidíte, že prostě v těch základních parametrech té planety to prostě všechno jde jako furt, je to jako horší a horší. Na metafoře lidského těla, co se děje, by se dalo připodobnit k tomu, že my taky máme nějakou tělesnou teplotu, že 37 stupňů plus minus. A asi si dovedete uvědomit, že když by se naše teplota zvýšila dlouhodobě nad třeba 38,5, třeba k 39, tak pokud by se s tím nic neudělalo a teplota by se nevrátila, tak tam začnou odcházet orgány. To je to, co se děje s planetou, že se ohřívá, zvyšuje se teplota až tak, že začínají odcházet planetární orgány, což jsou pralesy, oceány, korálové útesy, ledovce, vzdušní vodní proudy. Tak víte, jak se tyhle ty věci prostě dávají do pohybu, pokud to sledujete. Tak je to vážný. Otázka, co s tím?
Já jsem si do začátku letošního roku myslel, že když každý z nás zabere, tak to půjde. Ale už si to nemyslím. Už vidím, že ta změna musí být systémová. A to znamená, že to, co potřebujeme udělat, je zatlačit na ředitele země koule, aby se změnil systém. Aby jsme skončili s tím bezhlavým konzumem, aby jsme zdanili uhlík, ne práci, aby se vlastně změnilo de facto všechno. A proto, co my s tím můžeme udělat, je to, že půjdeme do ulic, že půjdeme psát žaloby na vládu, že budeme psát veřejné dopisy, anebo nebudeme psát a budeme je podepisovat. Protože jsou lidi, kteří tohle umějí. Já mám taky takový hlas. Tak. A já mám, a už končím, já mám takovou metaforu, mimochodem ji najdete teďka od této knížky, tý černý, jako PSko do každé knížky teďka dáváme příručku kolibříka, tomu říkáme. Je to 22 věcí, které člověk může dělat v době ekologické sociální krize. A to proto, že ta metafora říká to, že hoří les, všechny zvířátka utekly, jsou někde v bezpečí nějakého vodního toku a jenom kolibřík lítá sem a tam a vždycky do toho mikrozobáčku nabere trošku vody a šoupne to na ten les. A takhle jak lítá, tak jeden moment si zvířátka takhle poklepou na čelo a říkají, co děláš, to nemá žádný smysl. A kolibřík říká, dělám, co můžu. A mně vám přijde, že bychom měli dělat, co můžeme, že bychom teda, pokud nůž má řezat, tak bychom měli sakra každý řezat. Teda už taková ta žerací doba, kdy jsme to tady mohli prožírat. Beztresně, bez důsledků vlastně, beztresně. To je jako jiná debata, tak to je prostě pryč. Možná to ještě jako vypadá chvilku, že bychom prostě fakt měli sednout do té své úlohy a každý bychom měli dělat, co může. Někdo je dobrý v psaní, někdo je dobrý v organizování besed. Myslím si, že tohleto dávání lidí dohromady je strašně, to je pořád nejdůležitější. Aby jsme slezli z těch sociálních a sociálních sítí, my jsou de facto asociální, že? A prostě každý z vás žen se prostě počítá. A pak v té, nebo každý spolek prostě pro zkrášlení obce, každý prostě, však víte. A v té osobní rovině, jako třeba to, že budete nakupovat, když už budete nakupovat jídlo z ekologického zemědělství, nebo si víc jídlo vypěstujete, že budete podporovat místní obchodníky, že budete nakupovat bez obalů, že nebudete jezdit tolik autem, že nebudete jíst tolik maso, nebudete tolik lítat letadlem. Tak to jsou všechno strašně důležité věci pro psychohygienu, pro pocit, že něco dělám, protože nejhorší je propadnout se do nějaké deprese. A myslím si, že dělání všechny smutky zahání, bylo v nějakém filmu. A že, nebo americký přátelé říkají, action is the enemy of thought, akce je nepřítelem myšlenky. Takže prostě je potřeba něco dělat. A že nás to dělání individuální taky může propojit. Že my prostě, když, já nevím, založíme školu, tak tam se nabalí prostě lidi, když založíme svaz žen, nebo jsme v tom učení, tak prostě se na sebe nabalíme, vznikají věci, pomáháme si a prostě to fičí, vypadá. A pak někdo přijde s tím, že hele, tady je skvělá petice a už to jede. A vy už tady máte prostě prezidentku, kterou vám závisí. To je prostě, chápete to? Vy jste taková naděje. To je jako, no. A nám jste poslali tam toho pana. No a všechny jste si taky užili. A je právě možná ale taky hezký princip, že musí být fakt blbě, aby mohl být dobře. Že se člověk musí sáhnout na dno. To je jak v životě, tak ve společnosti. Takže já myslím, že to půjde. Musí to jít. Když bych se měl pokusit to tady shrnout, tak mi přijde se, bavíme o úplných blbostech, že to prostě vlastně všichni víme. Že když jsme byli mrňaví, tak jsme to cítili každým svým čoulem, když jsme starší, tak to zase znovu cítíme. A pokud vypneme mobilní telefon, tak to taky cítíme, když jsme v offlineu, že prostě nám chybějí lidi a že proto čumíme na ten Facebook, že, nebo proto si koupíme třeba pejska. Kdybyste viděli, kolik je pejsků u nás třeba na tom sídlišti a všichni chodí sami takhle. Pak se třeba jako potkají, protože ono zase je to hezký magnet, přes který se potkávají, nebo ty matky, jak tam tlačí kočárky sami. Prostě mrak kočárků a jezdí sami. Tak prostě podle mě to cítí ty holky. Ale ne každou napadne, že prostě by si mohli něco jako naše sousedka Katka třeba. Musíte přijet prostě se seznámit s Katkou. To je jako neuvěřitelný propojovač. Každý místo má anděle místa, se tomu říká. To je možná tady dávka, možná je vás tady víc. To je takový ten člověk, který to tam dává dohromady.
který to rozteskává. Jestli na to máte dar, buďte anděl místa, prosím vás. A pokud ne, tak někoho najděte, ať to prostě zase ožije ten život. Ať se nám vrátí tady do toho našeho světa. No a já nevím, co k tomu ještě říct. Pojďme to možná probrat a děkuju, že jsme teda, že snad vás bavilo to někoho. Mě to bylo na hodně míst, mě to hodně bavilo, tak jsem si vás bavil. A děkuju a pojďme teda, jestli máte sílu to probrat, jestli ne, tak to pojďme zabalit a jestli nějaká třeba malá skupinka, tak pojďme pokračovat, nebo Danka nám řekne, jak to teďka máme udělat, co je zvykem. Dobře se zapýtá. Tak se teda jde a my většinou končíme v krčmenu. Takže kdo ji chce debatovat, tak v krčmenu. Já nevím, já bych, moje přání ještě, teďka třeba na závěr ode mě. Já jsem si třeba, my jsme chtěli před 10 lety asi založit nejdřív, to už bylo dál, dřív, jmenoval se co-housing. To je takový způsob bydlení, který stojí na blízkých sousedských vztazích, původem z Dánska. Pak jsme chtěli založit školu. Vlastně jsme nic nedokázali, protože tenkrát vlastně to bylo něco. Jak? Proč? Dneska, když chcete založit školu, aspoň v Čechách, to je tak jednoduchý. To je prostě takových škol, do kterých můžete přijet. Ty bezodpadové obchody, víte všichni, o co jde? Zero waste, bezodpadové obchody. To prostě vykopli kamarádi v Praze 2015 nebo 2014. To je, my jsme dneska velmoc, Československo. Tady toho je tolik. Prostě, jak rychle, lesní školky, lesní školy. To je prostě strašně rychle se to dává do pohybu. A přijde mi, že co nejvíc funguje, je, že my uvidíme ten skutečný příklad. A pokud tady u vás je, tak prostě řekněte nám o tom. Prostě pojďme to šířit. Pojďme to ukázat ostatním. Nějak, ale hlavně to prostě žijeme, to je to nejpodstatnější. To je asi moje taková jako tečko prosba. Už frčíte, nebo? Jo. Už to asi dlouhý, no. Já, kdybyste někdo chtěli vidět, kolik je 19, takže 2 hodiny. Začínali jsme asi ve čtvrt, Tak máte nějaké teďka třeba otázky doplňující, nebo spíš jako, že byste třeba chtěli říct, jak to děláte vy? Zůstaneme tady ještě chvilku. Chtěli byste, anebo už spíš chcete odejít? Jsem se zpýtal na školu, no to jsem školy. To je škola, která je štátná a ona dává nějaký formální stupeň vzdělání tomu člověku za základní střední. Bohužel jenom základní, je to do 9. třídy. Ta škola vznikla před 12-15 lety, kdy tři maminky tenkrát přišly za ředitelem panelákové školy v Praze, kde bydlíme, jestli by jim tam nedal prostor a vlastně okopírovali něco, co se dozvěděli ve Švýcarsku a rozjeli to Montessori vzdělání. Kdo nevíte, co to je, tak to stojí do velké míry na svobodě a zodpovědnosti. To znamená, když tam přijdete do té školy, tak vidíte 6-7 letý děti mají svobodu si rozhodnout do velké míry, co budou ten den dělat, s kým a kde. Takže tam přijdete a teď oni mají takzvané koberečky, tyhle ty malé děti. Tím se učí vlastně jako hranice práce. Takže jdete po chodbě a teď prostě tady 2 děti, tamhle 1, tamhle 3, tady skupinka kolem učitelky třeba, tady jsou nějaký ze staršíma dětma. To je bordel vlastně. Na první pohled takový jako chaos. Ale když to pak pochopíte, tak zjistíte, že tam je fenomenální systém zatím, že prostě se nestane, že by to děcko se někde zašilo. A pokud se zašije, zneužije tu svobodu, tak mají systém, jak si s tím prostě poradit. A naše Valča, která je, ty děcka tam jsou v takzvaných trojročích, první, druhá, třetí je spolu, to zase vyplývá z vývojové psychologie a z toho, aby se nesegregovali tolik děti. 4, 5, 6 jsou spolu, 7, 8 jsou spolu a 9 jsou zvlášť. A 7, 8 třeba, jedna z věcí, je, že si vařejí sami. Je jich 70 celkem u nás a funguje to tak, že každý týden je tým 5-6 dětí a učitelé a vaří pro všech těch 70. Se vším. Takže musí vymyslet jídelníčky, nakoupit jídlo, spočítat si to všechno, aby to vyšlo, aby to lidem chutnalo. Jo, fenomenální. A vlastně ten týden se neučí takzvaně. Protože ty děcka vlastně se neučí, což je ta podstata možná. Že oni pracujou a to učení přichází jako vedlejší produkt té hry nebo té práce.
teďka já se už jako nemůžu dočkat, až pojedu domů, protože včera nám přijela, včera byla neděle, že jo? Neděle nám přijela teďka německá žákyně domů, máme nějaký výměnný program. Tak u nás doma je nějaká německá holčička a holky moc si s ní nevědí rady, tak se těším domů, až se zapojím. A to je taky škola neuvěřitelná, že tam máte německou holku a Valča zase pojede do Německa. V tomhletom věku si tam máte jako povídat nějakým cizím jazyce. No, nebo mají přírodní zahradu, vybudovali děcka. Takže oni, zase ty sedmáci, osmáci, tam je z psychologie vyplývá, že v tomhle věku poslední, co vás zajímá, je sedět někde vevnitř a poslouchat někoho, nějakýho učitele. Takže oni se snaží ty děcka hnát ven a do těch různých činností dělat rukama. Takže teď tam stavějí venkovní kuchyň třeba, normálně jako budova. Postavili přírodní dům, normálně sehnali nějakého stavitele, který je ved, a děcka stavěli, normálně učebnu, takovou tu slaměnou, jo, ono to je jako bytelný dům, ale prostě to postavili. Teď takový ty jezírka a zvýšený záhony, prostě jako takhle nějak, no. No ale český jazyk je náročný, povedzme, na vyjmenované slova, a to děcko, kdy se to naučí? Jsou na to metody, oni na to mají na to, to je třeba týnka naše ve čtvrtý třídě, tak ta to měla ve třetí a oni na to mají nějaký pomůcky, pak mají něco, co se jmenuje věta týdne třeba a příklad týdne, nebo báseň týdne, mají každý dost často, takhle odbočím trošku můžu, já nevím, jestli znáte někdo Summerhill nebo Sudbury. Já jsem čítám a jí dělám. Víte? Když byste se podívali, můžu potom, to je fenomenální, tak si můžu doporučit, jako inspirace. Když byste se podívali na školní systém, na vzdělávací systém, tak tady v naší kultuře začátek byl v pruská karetka, že se tomu říká. Takovej ten ostrý řád, učitel s rákoskou, pyramida, známky, úkoly, povinnosti, tresty, tak jak to víceméně známe do dnešních dní, když už se děti netlučou, že ono se to dělá jinak. Pruská karetka. Takže dnešní česká slovenská škola na té, já nevím, tady řekněme, že hierarchie a nesvoboda, diktatura, tady je 100% svoboda. Tak řekněme, že CZSK jsme někde tady. Úplně extrémní polohou, nejsvobodnější vzdělávací instituce, kterou já jsem potkal, je Sudbury. A o kousek dál je model Summerhill. Jedním, tohle to vzniklo ve Spojených státech v 60. letech, dneska jich je nějaký desítky, v Izraeli třeba jich je hodně, já jsem byl v jeruzalemské pobočce. Děcka tady, je to pro děti od nějakých těch 6 let do, je tam i ten střední stupeň dohromady. To je velmi důležitý, protože tyhle ty starší děcka pak můžou přebírat spoustu rolí, které v tradiční škole mají dospělí. Takže tu školu de facto spolu vedou. A děcka tam mají dvě povinnosti pouze, dalo by se říct, pokud chtějí být součástí Sudbury, tak tam musí od do přijít, mají nějaký definovaný čas, kdy tam by se měli nějak ukázat. A můžou si dělat cokoliv, do té míry, že nebudou ohrožovat svobodu druhých. A můžou dělat, co chtějí. Tam nejsou žádné hodiny, vyučování, učitelé, tam není vůbec nic. A tato škola existuje od 60. let, má mraky absolventů. A ty děcka, pokud chtějí, tak oni dokonce, což přijde mi, že si na to možná změní názor časem, ale nechají třeba 2 roky hrát počítačové hry. Nebo pokud někoho baví prostě hrát na piano, hraje na piano, pokud někoho baví si povídat, tak si prostě povídají. To jako, a fakt to funguje. Summerhill, když to trošku dál, tak to vzniklo 1921 ve Velké Británii, to je už stará škola. A ta se od Sudbury liší v tom, že tam jsou učitelé a jsou tam předměty, které se dětem nabízejí. Ale děti nemusí chodit do školy, pokud nechtějí. Tohle je internátní škola, ještě v tom je to specifičtější. Tohle může být škola docházková. No a Montessori, proč jsem odpočil, je... No, možná ne, asi. Si jsem moc příkry Montessori. Tam je tam do určitý míry, jak to říct, nějaká jakoby manipulace dětí do toho, aby se učili věci, které se učit nechtějí. Což je pro nás možná tady jako výhodný v tomhle prostoru, protože my se bojíme, já se bojím, musím přiznat, bál bych se na dítě se. Stalo se, že třeba absolvent tohohle neuměl číst a psát třeba. Stalo se to,
ale pak zjistili na absolventském srazu po pár letech, že umí kromě angličtiny psaný a čtený, takže umí ještě japonsky a korejsky. Přes svý zájmy se vlastně jako propracoval k těm jazykům. Takže ono nějak to funguje, ale tady my máme třeba ty věty týdne a příklady týdne, což vlastně ty děcka musí zvládnout. A oni se na tom učí, ty slovní druhy a různý prostě matematiku a tak dále. A je to tak jako zakamuflovaný prostě do hraní, tyhle ty jako povinné věci. Stane se v tom našem Montessori, že teďka Valča je v 8. třídě, takže psala, co ona to psala, no prostě, že úplně strašnou chybu tam vyšvihnou, v 8. třídě, jako v češtině třeba. Já nevím, mě nic nenapadá, prostě si řekne, Ježiši, když jste ten trapný, jo. A oni jako nechávali vlastně. Že je tam jako velká tolerance vůči těmhle těm, že ty věci jsou podružní některý. A že podstatný je to, aby to děcko si našlo ten svůj důlek. A aby tam prostě bylo v té své sociální skupině, aby prostě tam žilo ten dobrý život. A pak to funguje tak, že děcka, který chtějí studovat, tak v 9. třídě už, nebo už i v 8. si zjistějí, jaký jsou požadavky, a pak třeba si najmou nějakého doučovatele nebo sami dřou a dostávají se normálně v pohodě na gameplay, kam chtějí. Takhle jako přijde mi tohle velmi inspirativní, jestli vás tyhle věci zajímají, tak zkuste se na ně podívat. Jsme obou jsme vydali knihu vlastně. A tam na té střední škole, aké že ty děti pomůžou, že ako se dokáže adaptovat na ty už prostě nabhnou, že tam na tom středním studiu nefunguje? Máme, myslím, teďka čtvrtý ročník nebo pátý ročník absolventů už, takže ta zkušenost už je široká. Já teda se přiznám, že to mám tichou poštou zprostředkovaně spíš a dost často to začíná jako údivem, jak je to vlastně možný, že ty děcka sedějí v té lavici, teď jim tam nějaký chytrý něco jako palí do hlavy, že jako přeskušuje, vlastně se jako divějí, že je to nemožný. A pak, protože vědí, kam prostě mířejí, tak co já vím, tak prostě si nějak jako přizpůsobějí a fičej, no. Lebo vieš, že to vychádzajú tieto alternatívne smery z toho, že z prirodzeného záujmu detí o tie veci. Takže vieš, že to je také hlavné vodítko, že vlastne my sami prirodzene chceme sa tie veci naučiť a každý niečo iné. Přesne. Vlastne, že ako potom, že keď už tam zase musia všetko, že či máte niečo teraz od tých susedov alebo niekia, že ako to oni, tí deti potom... Zistím, máme teďka jarmark v sobotu. Takže nie, to nemusíte, že či vlastne máte nejaký kontrol. Ne, chci se vlastně jako vyptat na to, protože vlastně zjišťuju, že nevím, že mám jako pár zprostředkovaných dojmů, ale nevím. Nestraťte nit teda. A právě tam s tými staršími je to tam. Ako funguje dále? My jsme s něma točili i video s našimi deváťákama, ale to je všechno online, oni tam něco vyprávějí. A to prostě se rozhodnou, že to chcou, tak se dokáže na primáčky němčinu, hoď si ho předtím nemal, ale naučit zaujímavé. Ale je to příšerný mrhání talentem, je to jako hrozný, když se na tím zamyslíte. A potom další extrém na vysoké škole, kde se učí úplně mrtě. No. Je to... No, ja sa napríklad neviem predstaviť, ako sa v tej škole napríklad vychová dobrého lekára, lebo jedna vec je, že naučia sa deti, čo chcú, ale napríklad, hej, niekto si povie, že chce byť dobrý lekár, tak naučí sa také veci, čo ho zaujímajú, naučí sa, ako funguje ľudské telo, naučí sa rôzne choroby, ale tým, že na školský systém je ako nejaký systém, hej, že všetky veci sú tam v nejakom systéme usporiadané a je tam v podstate všetko, čo potrebuje napríklad lekár na to, aby dokázal dobre operovať, tak tam im niečo môže uniknúť, čo podľa mňa môže viesť k fatálnym chybám. No jasne, jasne. Sú určití obory, ktoré si myslím, že sa nedají bez formálneho vzdelávání. Ty jsi právo studovala, že to je další, myslím, že obor, který taky si nedovedu představit, že by to někde z nějaký brožurky přečet. Jo. Ale tam těž můžou být také věci, které já, keď se nenaučím, tak přijdem například úplně jiným záverem. Přesně. Přesně. Každý děčátko zase I a Y nepotřebuje vědět, já nevím. Jo. Neplatí to vůbec paušálně. Fakt je ten, že to, jak se následující desítky, nevím, co je teďka 2020, bude 2030, ono se to všechno dává strašně do pohybu.
tak si myslím, že školní systém bude jedním z prvních, který bude muset projít masivní revolucí, protože to vůbec jako neslouží už. To prostě furt vychovává tovární dělníky poslušní, který my už nepotřebujeme. Jo. Možná budeme potřebovat rok, dva ještě. Takže se to bude muset změnit. Nevím, ale tam paní vzadu chtěla. Já jsem chtěla povedat, že mám takový blízkém okolí asi troch absolventů Waldorfské pedagogiky. To je vlastně šli školu Waldorfskou, základní školu. Tě dvě děvčata šli na gymnáziu, jedna studuje historismus, jako jiný umění, druhá šla na střih, na filmovu. Jo. A zase, když mám vyženěného syna, tak ten šel po Waldorfe, šel na stavebnu prýmyslovku a teraz šel studovat architekturu do Prahy. Jo, jo. Ale tě děcka, oni ještě nezačali tu školu, oni už to mali štítat na ní cestu, jako vidím to, že když už sami něco najdu, tak fičia prostě. Jo. Ty naše děcka chodí hodně na tyhle ty kreativní obory, taky to vidím, jako valná většina jde na nějaký film, foto, chtějí studovat architekturu, to tam slyšíte taky, něco prostě tvořivýho. Uvidím, ale zjistím, děkuju za ten podnět. A můžu teda ještě otázku, že tu žijeme v tom malom městě, ale na té malé dědině, že tu prostě nemáme tak blízkosti tyto alternativné školy, že či si myslíte, že stojí kvůli tomuto se stěhovat 200 km do města? No, pro mě, no já nevím, jak to máte vy, ale pro mě ne. Já myslím, že jako podstatný je. A pak si myslím, nebo takhle, že to zase mi otevíráte úplně nový téma. Jo? Já kdybych měl možnost poradit svýmu mladšímu já bych svý děti do školky a do školy nedal dneska už. Já bych se pokusil o domácí vzdělávání komunitní s někým, ale proto já jsem tenkrát neměl smečku. Víte proč? Protože se říká, že domoví důchodců jsou odplatou za školky. To znamená, že děti, když nás nejvíc potřebovali, tak jsme šoupli do školky, tak oni, když je nejvíc potřebujeme, tak nás šoupnou do domovů důchodců. A to je jako sranda, jo? Že spíš jde o to, že my i jako z podstaty své práce se nám stává, že odjíždíme dost jako na několik týdnů i měsíců, protože ty děti jsou v tomhle systému, tak můžou jet. My třeba teď jsme byli na 3 měsíce pryč, ale já z toho mám vždycky takovej, přestože je to v pořádku všechno, my když přijdeme do školy s tím, že jedeme na 3 měsíce pryč, tak teď učitel třeba válčí, ježiš, to je skvělý, to je paráda, tak valihle. Tohle jsou tvý úkoly, budeš dávat bacha, budeš reportovat, uděláš si prezentaci, řekneš nám, jaký to tam je. Takže vlastně jako dobrý, ale myslím si, že člověk s mým povoláním, že mě by bylo daleko líp, když by děti jsme nějak uměli v komunitě prostě vzdělávat, že by to bylo svobodnější. Ale asi dělám chytrýho, nevím. Ta škola je tak krásná, že já, prostě pro mě je to jako taky kus mýho domova. Ty vztahy, které jsme tam navázali, je to prostě já tam přijdu a vlastně jako brečím z toho, co se tam povedlo. To je, taky já nevím, jestli máte nějaký maily tady společně, ale pošlu třeba článek, který u nás teďka, Tomáš Verstek je takový tam jako jeden z lidí, který se věnuje reformě vzdělávání, co u nás napsal. Škola budoucnosti, napsal, škola, kde si děti vařejí, škola, kde. Tak prostě, když pak jako slyším kamarády, který mají děti ve státní škole normální, jak vlastně každý den třepějí nad úkolama. V neděli vlastně už se nemůžeme vidět, protože oni musí jako úkoly. Když někam chtějí jít, tak prostě nějaký jako omluvenky a teď prostě stres těch učitelů, porovnávání, první student, druhý student, třetí student. Naschledanou. Mějte se. Tak. Nemluvím o školství, to je dobrý. Máte tady nějaké společné zajišťování si potravy třeba? Jak jsem o tom mluvil? Trošku ne. Nakupujete spolu někde jako hromadně? Máme také. Nebo si získáváte? Já jsem ho nazvala takže klub Srenčanov, ale taky testovní. A my máme mléčné. Máme tuto kusok do maniže, tam máme vlastně mléko, smotané maslo, nějaký sýr, nějaké jogurty. Už máme od nich aj hovězí meso, bráčové eventuálně, potom se na to nabalilo, dostali jsme ponuku zase z jiné oblasti, od Trenčína, korácie, rybí, bajíčky. A otázka, funguje to tak, že se lidi tady přihlásí a pak to nakoupíte ve velkým a přivezete? Ne, fungovalo to tak, alebo začali jsme tím, že jsem chcela já pre nás, potom jsem zvolila pár známým
a vlastně ty to povedali svojim nám, že to bylo tak jako mezi nami děčatami a že to bylo takové nejbližší vzťahy, že jsme se najskôr poznali, já jsem poznala a potom oni poznali, až takto se to pomaličky rozširuje. Jako nie sme vo veľkom, ale máme nejaké také základné potraviny, máme už múku, olej. Vlastne na objednám, tak sa mu toľko dovedie. Super. A doveze kam to vozíte? My máme KPZ, jak funguje KPZka, tak tam potřebujete nějaký prostor. My máme třeba pronajatý takový opuštěný byt za korunu vlastně od kamaráda, kde je keylog, takový to na ty čísla. Každý člověk z naší KPZky a každý dodavatel to číslo zná. To znamená, můžeme tam kdykoliv přijít a to jídlo tam buď dovíst, nebo si ho vzít. Takže to je jako skvělá věc. A tím, že jsou stanovený dny, kdy si pro co chodíme, tak se tam i potkáme. A když nakupujeme suché věci, tak je to tak, že si dáme tabulku, buď od bezobalu, anebo máme ProBio v Čechách, ty dělají vlastně všechny suché potraviny. Každý si tam napíše, co chce, a pak jeden z nás tam jede a doveze to k nám domů. Něco se uvaří a je to skvělá záminka se potkat, a teď se tam převažuje, bordel prostě. A každý si přijede se svýma nádobkama, to jsem ještě zapomněl říct. Tak to je takový dobrý způsob. A pak jsme teďka, asi rok to je, co jsme rozjeli obživu. Nevím, jestli to tady máte. Nemáme, já jsem tomu chcela, že nevím, to se mi velmi páčí. Že my jsme uvažovali o obchodě, ale nevím, asi já mám s tím nějaký problém s tím ziskom a tak. A toto sa mi páčilo oveľa viac aj z toho dôvodu, že mám aj ja osobne viac času sa s tým človekom rozprávať. Mne sa to práve že veľmi páči, my to robíme väčšinou v piatky. A mne sa páči vlastne to vytváranie tých vzťahov aj veľa tých ľudí, ktorí tu bolo, som sa zoznámila cez toto. Hej, že som najskôr poznala jednu osobu a cez tú osobu zrazu pribudnú viaceré osoby a vznikajú nové vzťahy a to som si tedy si myslela, že kamarátky môžem mať len zo základnej školy, hej? A že zrazu zistím, že aj v tej druhej polovici môžem mať nové a myslím si, že aj dobré, alebo veľmi dobré. Mám říct o tých obživie? Obživa je vlastně spolkový obchod, něco, co tady bývalo, my jsme docela bývali velmoc Československo za první republiky, v tomhletom spolkovým nebo družstevním taky, není to takový to komoušský družstevní, je to takový to, kdy se spojí lidi, dají na kupu peníze a vlastně podnikají proto, aby si něco zajistili, ne proto, aby vydělali. Obživa funguje tak, že my dáme takzvaný, rozumíte korunám, když řeknu číslo v korunách? Dáme takzvaný investiční poplatek 4 500, z čehož se buduje ten obchod, případně další, a pak platíme, myslím, 450 měsíčně a z toho se platí provoz. To znamená člověk, který se o to stará a všechny ty věci kolem. A pak tam nakupujeme vlastně zase všechno je to bio, bez jednorázových obalů, od lidí, který známe, za velkou obchodní ceny. Takže je to vlastně, a kolem toho samozřejmě vzniká zase smečka lidí, kteří zase spolu jako kujou pytle. Tak to je taková hezká věc, která si myslím, že by se mohla rozšířit. Protože když se podíváte do historie, tak tohleto družstevnictví vlastně vznikalo proto, že lidi už se nemohli spolehnout na stát, nebo ještě, že jo, a museli si prostě pomoct sami. Takže byly elektrifikační družstva, byly prostě různý nákupní a bytový, já nevím, co všechno prostě bylo. To je jako pěkný. A pak je, myslím, v Tišnově Hojnost se to jmenuje. Taky hezká inspirace. A ještě něco podobné, ale to je asi trošku jiné Suk. Suk je něco jiné. To je normálně internetová platforma, ten co je Airbnb. Uh-huh. To není ono. Uh-huh. To vás propojí, ale myslím, to 20%. Uh-huh. To se tváří hezky, ale... No. Dobrý, tak ještě něco? Nebo se nebo rozloučit a... Mám otázku, ale je to možná trošku mimo témy, alebo skôr k tým vzťahom ešte. A je mi to veľmi sympatické, to na úvod poviem akurát. Ja si myslím, že práve to je na tom dnešnom svete pekné, že my si tých kamarátov môžeme vyberať aj takých nielen fyzicky blízkych, pretože podľa mňa, ja napríklad nemám potrebu mať veľmi dobrý vzťah so susedom, ale skôr sa mi páči, že v dnešnom svete si môžem vyberať kamarátov naozaj takých, s ktorými si rozumiem, že mám na to auto za ním cestovať napríklad, alebo aj s rodinami, hej, to sa dosť často stretávame, lebo máme celkom podobný pohľad na život.
na svet a nepotrebujeme byť aj nejako fyzicky blízko každý deň. Ja to mám tak, že jak jsem říkal, s příchodem Valči mě začalo docházet. Já jsem si myslel tenkrát tohle, že potřebuju, že vlastně nepotřebuju rodinu. Že mě stačí za něma jednou za měsíc za jednu. Ale s příchodem Valči mě došlo, že potřebuju rodinu a pokud ji mám daleko, a já se teda snažím taky hodně pracovat. Já jsem, naše rodina je trošku rozbitá, my tam máme rozhádaný různý jako kvůli majetku, tak já se to snažím různě dávat dohromady, nebo zjišťuju taky, že v pár případech to už dohromady nedám, že už jsem tak rozhádaný, že kdykoliv jsem je dal dohromady, jak se rozhádali ještě víc. Rozumím. Takže se snažíme budovat to rozšířeno. A kromě toho máme samozřejmě přátelé, kteří jsou ve Spojených státech, kteří jsou v Japonsku a prostě jsou to strašně důležitý lidi. Ale je to něco jiného. Já prostě jsem dřív nerozuměl tomu, že potřebuju tohle pro to, abych mohl žít. Rozumíš mi trošku, že přátelé, jasný. A teď díky Bohu za ten svět dnešní zglobalizovaný, že k sobě máme tak blízko, i když jsme vlastně různě. Jako já musím povedat, že já to nevnímám tak velmi zle. Celé, ako áno, je super mať kamaráta, suseda a sú to veľmi dobré veci, ale podľa mňa ten svet, ten dnešný nám práve dáva takú možnosť, že aby sme mohli mať kamarátov, že sa nemusím kamarátiť s tým susedom len preto, lebo ten je blízko, že si môžem vyberať kamarátov aj na základe zaujímavé, aj na základe, ja neviem, Facebooku, školy a Súhlasím. Ja mám hodně sousedů, kteří to mají úplně, vlastně valná většina mých sousedů to má úplně jinak než já. Jeden příklad, když jsme se tam nastěhovali, tak přízemní byty, což jsme my, mají takzvanou předzahrádku, takový moderní, že oni vám to prodají, ty developři, jako prodloužení obyváku. No a teď já jsem to užil v zahraničí, takže jsem tam udělal zahrádku. Všichni, máte tuje tady? Tak všichni tam dali tuje, posekaný pažity, prostě okrasný dřeviny a teď já tam dal řekvičku a brambory a kompost. No a já jsem byl za úplně debila, že jo, tak kdy budeš mi to chce, co? Ovečky, kdy si dáš ovečky? Jsi mi dělali srandu a vlastně uběhlo pár let a všichni kolem nás dneska mají kompost, pěstují rajčata, okurky, prostě to jako fičí. Nicméně to mám jinak. A máme jako jiný hodnoty, velná většina mých sousedů fakt ráno od pondělí do pátku odjede. A večer pak zase přijedou. A na víkend jedou pryč. Zůstávám tam jenom já a matky na mateřské dovolené. Kolem. A proč o tom mluvím, je, že nějak mi došlo mentální předělu, že neřeším nějak, že máme určitý věci jinak, že je prostě pro mě důležitý, abych nevěděl, kde jsou děti. To je pro mě jako nejpodstatnější. To možná, až bude větší, uvidíš. Pro mě to začalo být fakt, jak vlastně stáli a teď máte to děcko prostě samotný, pak ještě ten sourozenec, teď ty dva jsou úplně nejhorší počet, že? Teď prostě se furt klučou. A vlastně, když tam jsou jiný děti, nebo teta, strejda, že jo, soused, tak vlastně se netlučou, najednou to je úplně jiná chemie, úplně prostě skvělý. Takže já jsem tak rád, když někdo přijde, nebo já můžu někam přijít a vlastně nemám vůbec potřebu se pouštět do nějakých tam jako o životě témat. Pravděpodobně jsme se úplně minuli a nějak mě to jako netrápí. Rozumíš mi? Jenom, že já myslím, že ti rozumím, jenom chci říct, že super paráda, strašně důležitý a mám tohleto aha pro mě, který ale mě došlo až nějak pozdě docela, že bez tohohle já prostě neumím být šťastný, bez toho já čuměl do Facebooku, jo, nebo někdy bych asi koukal na televizi, když bych měl, nebo bych někde šel asi se opít, nebo já nevím, asi bych se šel zabít možná. Mně bylo zase například to, že nějaké ty chvíle, které já považujem za důležité, nemůžu strávit s tou kamarádkou. Například, my jsme vlastně daleko, že ona je teda po 170 km, a že my tu máme dobrou akci, jako je ani vychovávání basy, alebo i naša Paulinka, keď je preč, že nemůže být na všetkých narodinách. Takže mě zase právě vyhovuje to, že tu máme okolo, že já vidím na ulicu, a vlastně mám kamarátku, nemám susedku, ale mám kamarátku, a s ktorou si naozaj možno, ako to aj ty často spomínáš, požičať si vajíčko, maslo, múku a neriešime, že proste, že sa hambíme, alebo že je trápne, alebo niečo podobné. Mne práve, že to, že môžeme zdieľať tie šťastné chvíle, alebo napadne tie smutné, lepšie
fyzickou prítomnosťou ako po telefóne alebo raz do roka. Ale jasné, že tam, kde sme iní, a to je vlastne, čo na začiatku je to mám vravel, že aby sme si možno porozumeli, aj keď sa na to trošku inak dívame. Hej, takže ja tiež potrebujem akože mať okolo seba fyzicky ľudí. Ešte řeknu možná poslední věc k tomu, že kdy se mi otevřeli oči. Já nevím, my jsme dost často v situaci, že jsme vyčerpaný s Peťou. Přestože celkem fungujeme, tak dost často jsme vyčerpaný. Dost často jsme vyčerpaní z toho, že se ty naše holky furt tepou. Takový ten sourozenecká nějaká jako divná věc. A teď vlastně, když si tohleto, ten náš život, kdy někdy fakt jako... byste jako nejradši utekli. Tak já objevím ekovesnic. Víte, co je ekovesnice? Já jsem vlastně se mi otevřeli, jmenuje se to Eco Village Ithaca, to je na severu státu New York. Já jsem tam před 2-3 lety jel za jedním autorem, co jsme mu vydali knížku. A to je vlastně, představte si to, 3 čtvrtě, v každé čtvrti krásný ekologický domečky, normálně každý má svůj soukromý dům, jak to známe, svý soukromý, ale zároveň v každý z té čtvrti mají takzvaný common house. Veliký, krásný, hezky vybavený dům, kde je prostě velká místnost, kde se dají společně dělat jídla, večeřet, spousta zašíváren malej bazoš, takový ten jako reuse room, tomu říkají, že když někdo něco má, tam hodí, druhý se může vzít, pořádají se tam společné věci, mají tam společnou ekofarmu. A já jsem u nich vlastně spal a zjistíte ráno dvě malé děcka, 7 lety, možná byl Rafael, tak vlastně zjistíte, že on jako vypadne ven a někde si jako tam běhá se smečkou těch kámošů. A oni vlastně můžou být úplně v klidu, protože všichni ostatní jsou kámoši, nebo minimálně se znají. A krásný je na konceptu ekovesnice, tohle je teda český teďka projekt, o kterým vím, jinak já nevím o žádný funkční ekovesnici v Československu. Ani za Ježka mě nepřijde jako funkční ekovesnice, jak já ji chápu. Tak krása ekovesnice je v tom, že kombinuje vynález dnešní doby, kterým je soukromý. Že každý má svůj soukromý prostor, je to přesně definovaný. Prostě musíte začukat, musíte se domluvit, abyste mohli vstoupit do toho soukromého prostoru. Ale zároveň je tam ten kus toho komunitního života, takže já podle své volby můžu a nemusím se toho účastnit. Nemusím se toho účastnit vůbec. Že jo? Ale většinou tyhle ty projekty přitahují lidi, kteří potom touží a nějak se prostě zapovažují. A mně tam došlo, jak je to nádherný. Prostě jak je to jako snadný. Že když chcete, tak si zalezete, 14 dní nikoho nevidíte, ale naopak, když jste v bytli, tak prostě zaťukáte na souseda. A prostě pokud může, tak to prostě jdete nějak koumat. A tam mně to došlo, že to je, myslím, ta budoucnost. Že bychom z toho dnešního světa, protože tady je spousta krásných věcí, které my dneska, jako jsem to už tady říkal, že je prostě většina lidí umírá na to jídlo. Ale pak si myslím, že v té minulosti byla hromada věcí, které jsme to prostě přepálili v některých věcech, v tom soukromí, v tom individualismu, v tom hedonismu, že je to prostě přepálení, to moc. Si vemte prostě všechny ty vyhořelý lidi, prostě to není život, když vidíte ty lidi, jak dojíždějí do těch továren, ať už v Praze nebo na malém městě. Krystaření. Teď ještě tohle mě k tomu napadlo a děkuji, že to říkáš. No. Nemusíme spolu souhlasit, vzpomeň díry. Důležitý je si rozumět. Ale vtedy si to bylo tak úplně normálně, že děcka jsme vybehli von a hrali jsme se a nikdo se nestará. Nikdo se nestará, nikdo se nestrachoval, či prídem domov, ale či prídem. Jednoducho mama vedela, že prídem a vedela som, že prídem domov je navarené. Proste vedela som, že to... Naschledanou, děkuji. Tak sme boli všetci sme tu boli, všetci sme prišli na tej výlohy. Ja som taky takhle vítal. A jednoducho, a doteraz tam sme rali všetci, sa zvedneme. Proste asi rozhodneme, že asi ja... Nechali jsme si to vzít, ale víte co, cizí lidé jsou skvělí pro tohle, protože cizí lidé musí nakupovat. Takže pokud tomu uvěříme, že jsou ostatní cizí nebezpeční, tak pak jdeme nakupovat. A to je super, protože kdybychom si pomáhali, tak to je dost na prd. Ta ekonomika, jak dneska funguje, by klekla. A ona stejně klekne, to je na otázka času. Ale k tomuto způsobu života musíte nás teda aj spodobně naladěných lidí. Lebo keď mám suseda, ktorý proste ráno, že teda odíde do práce, ja neviem, vieš, že máme tam dom s malými deťmi a my sa proste nevidíme. Tam sme sa presťahovali, ja som ich ešte, my seba tam nevidela, lebo proste
oni odídu do práce tam, potom sú hodinu vonku, ale na hodinu sa nestretneme a potom už proste sa idú učiť a už spať a už čau nesem. Jo. No, takže vlastne nemusí to byť vždycky asi ten sused, ako hovoríš, proste keď nenájdeš toho podobne naladené, možno niekto iný v tej obci. Hele, my když děláme tu sousedskou slavnost, kterou děláme primárně pro to naše sídlišťátko. To je super, že jsi taky ztratili. Tak, počkej, ne? Tak. Když se pak jako rozhlídnou, každý rok to zažívám, tak vlastně já tam z toho z našeho sídlišťátka skoro nikoho nevidím. To jsou všechno starousedníci. Valná většina prostě odjede někde na výlet, nebo si sedí na zahrádkách, nebo doma koukají o Facebooku. A co chci říct je, že mám pocit, že to může fungovat v našem kontextu. Podle mě ideální se stěhovat někde do té jako vesnice, anebo je úplně nejideálnější, jak to máte vy, že prostě žijete tam, kde máte ty kořeny. To je asi nejlepší. No. Ale co chci říct, no už ani nevím, jo, že vlastně v tom našem kontextu, kdy prostě se někam nastěhujete, tak si myslím, že se ty lidi najdou, že vlastně máme někoho ze školy, máme tam pár, mezi starou sedlíkama je hromada nádherných lidí, s kterýma my nějak fungujeme. Sousedka Katka, máme klíče od vlastních bytů, takže vlastně tam jako to funguje fakt jako rodina doslova. Ona má dvě malé děti, tak ty různě Prokupek s Violkou to tam furt jako fičí. Pak máme strašně důležitý anděl místa u nás, je náš pošťák. Máme Michal, myslím se jmenuje. To je člověk, který v životě by neodjel s tím, že by odvez balík pro někoho. Vždycky se na někoho rozvodí. Takže my pak jsme nucení vlastně zaťukat na tu báru třeba před ten balík a máme zase nějakou interakci. A tak nějak mám pocit, že takhle to jako, že to nefunguje paušálně, že je hromada lidí, pro který já vždycky budu divnej, že jo. A on možná pro... Ale že to prostě může fungovat. Ale já nevím, je to experiment, v kterým mě občas je blbě. A je mě možná blbě taky v tom, že mě to táhne na malý město, chtěl bych prostě zahradu a sát, já jsem v tom vyrost a teď nějak vlastně jako zapouštíme kořeny tady, no, tak já nevím vlastně. Děkuji taky, na shledanou. Tak jo, tak už tady... Já to pocitím osobně tak, že potřebuji mít nějakého takého zastánce, protože já jsem to teda na vlastní koži zažila, že ja som bola ten človek, ktorý stále, hej, u nás sa stretlo, alebo teda prechádzka, tak poďte, ideme všetky hodno. Dojde do bodu vyhorenie. Česne. To znám. Lebo, a keď nemá takého nejakého, čo to potiahne za ňo? Mm. No, tohle, to je... Nedá sa to do nekonečna. Česne. Aj s tou pomocou, akože tým, že sme sa stretali, áno, chodili sme si pomôcť na chalupy, áno, hej, ale ako náhle som ja už nemohla, a to nie je z toho dôvodu, že nechcem, ale nemohla som, tak to skončilo. A ten jeden človek to akože nemôže, aj keď už treba si u mňa boli rať, že sa stredí o mňa akože ako komunita, alebo teda to fungovalo, hej? Ale ako náhle ten anjel miesta, tak akože to rozpadlo. Je nutný, aby nás bylo víc, no, človek vyhodí hned. Ale to všetko bolo po špirále. To je všetko po špirále, to je prirodzený vývoj, ktorý nastane. To ako v tých rodinách sa dejú veci, deti odrastajú, rodičia odchádzajú a to strašne mení situáciu. To proste vždycky je situácia, nikdy to nie je také, že takto to bude na veky. Ako niečo takéto sa stane, hej, ale zase príde niečo, čo zase otvorí nový obzor a zase to bude iné. Ale jak sa říká, každý chvíľku tá chvíľku, by to chtelo ako sa střídať. Chce to, áno. Já třeba tu KPZ-ku, my jsme to založili s jednou maminkou ze školy a 3 roky jsme tleskali, je blbý. A furt nic. A pak najednou přišly 3, 4, možná až ani nevím kolik, ale velmi takový jako aktivní ženy, které dneska to tam všechno organizujou a já jsem si vlastně mohl dovolit úplně z toho vystoupit, že teď jenom sleduju a žasnu, co se tam děje. A to samé v Komořanech, kolik my tam máme dneska jako aktivních sousedů, který vlastně se tam snaží o to, aby to prostě frčelo, že? To je první, když je na to člověk moc dlouho sám a když mu dojdou síly, no. A nevím jak to udělat, jo? Můžete si říct o pomoc, ale když ten člověk na to nemá ty buňky, nebo se mu nechce, tak... Ale tak buď, jakože rozpráva člověk tak jakože
tak stále som si tým mimozem ešte na inej planete, ešte vo svojom, vo svojej vekovej kategórii, vašej vekovej kategórii. No. Akože tí mladí už áno, už to tak ináč vnímajú, to vidím, ale ako v našej vekovej kategórii, moji kolegov a podobne to ako, a to ale človeka vysilí, takže už nemá chuť niekedy bojovať. Preto sa treba začiť pridám toto k Danke, ktorá to ťahá. To máte dobrý, jako třeba v mým případě, já si, co se týče těchto témat, nemůžu pomoct. Já to mám tak hluboce v sobě, že mě to do určitý míry je jedno, co si ty lidi myslejí. Samozřejmě to mrzí, lžu teďka trošku, ale vlastně já si tak moc nemůžu pomoct, že stejně pokračuju. Ano, píšu to potom, píšu to potom. Tak, že se nepřítají tým sledním, že stále jsem mimo to vyštět. Chce to čas. No, musíme propojit mimozemšťany, to je úkol. To je ono. Dobrý. Tak jo, tak... Tak jdem do hospody, nebo? Tak vám moc děkuju. A snad to děkuju.